Dobrý den, zazvonil zvonec a podzimní ligové části je konec a proto je tady Fotbal Focus podcast a já vás vítám u jeho sledování i poslechu. Nebudeme se ale ohlížet tentokrát pouze za podzimem, mrkneme taky do Ostravy, kde se do výborné formy rozehrál Srdjan Plavšić a podíváme se taky na vzestup olomoucké Sigmy. A na to všechno a mnohé další je tu s námi bývalý ligový hráč a nyní expert ČT Sport a taky nová podcastová tvář David Kobylík. Ahoj Davide. Ahoj kluci, zdravím všechny posluchače. Ještě než se vypraví do Kataru, tak je připraven Michal Kvasnica z deníku Sport. Ahoj Michale. Hezké poligové pondělí všem, ahoj. A na značkách nemůže chybět Pavel Jahoda z webu ČT Sport.cz. Ahoj Pájo. Ahoj Ondřej, ahoj všichni. Od mikrofonu zdraví Ondřej Nováček. Začneme v Baníku, který se po změně trenéra probouzí. Velký vliv na to má právě mnou zmíněný Srdjan Plavšić. Michale, je právě on jedním z těch základních prvků hry, na kterých to teď Pavel Hapal staví? No stoprocentně. On na něm ale chtěl stavět už Pavel Vrba, ale je třeba říct, že Srdjan Plavšić dorazil v poslední den přestupového okna letního, to znamená někdy kolem 8. září, pokud se nemýlím, takže času už nebylo tolik a samozřejmě ta nálada tehdejší ideální nebyla, ani atmosféra okolo a podobně. Byť já si myslím, že ten Srdjan se s tím vypořádal relativně dobře, že i tak vyčníval, tak i jemu, jako všem ostatním v Baníku, ta změna pomohla. Ta změna trenéra pomohla v tom, že se mu ještě víc nějak jakoby roztáhla křídla. Já na něm cítím, nebo ten jeho největší přínos podle mě tkví v tom, že přenáší na ostatní sebevědomí. Že přišel hráč z jiného prostředí, z velkého klubu, který už něco prožil a byť teda nehrával v té Slávii, připomeňme, že on měl za sebou nějakých 50 minut v Čenstochové, na začátku sezony doplatil i nějaký ten trest za červenou kartu z minulé sezony, tak prostě dorazil správně mentálně nastaven, už jen proto, že ho chtěl Pavel Vrba, už jen proto, že on chtěl nakonec zůstat v Česku z rodinných důvodů, protože očekávají narození holčičky. Že Slávia uvažovala o tom, že tam byl možná nějaký zájem z Turecka, je to tak? Bylo tam Turecko, měl tam být Karabach, tady ty zahraniční varianty nějak padly, pak tam byla spousta hostování, Liberec, Pardubice, Baník, no tak logicky, podle mě trošku logicky, byť někdo namítne, že Slovan většinou tady ty slávisty přetahuje k sobě, tak za mě logicky nakonec šel do Ostravy. Už jen kvůli tomu trenérovi, už jen kvůli tomu, že Baník oproti Pardubicím a Liberci je schopen se spolu podílet na té výplatě víc než konkurence, byť teda k tomu se asi pak dostanem pořád velkou dardu do plácí Slávě. Ale zpátky k němu, sebevědomí, ti kluci nasáli prostě nějakou jeho energii zvenku, vidím, jak ožil i Kuzma, srbský parťák a nejenom ti Balkánci, ale okolo. Takhle bych si představoval posilu, která opravdu, kterou budeme označovat jako posilu. Ne jako doplnění kádru, ale pokud má přijít někdy rozdílový hráč, tak Srdjan Plavšić je zatím jako s ukázkou ideální. Byť zase někdo řekne 8 zápasů, 2 plus 2, je to půl bodu na zápas. Já bych si ještě představoval od takového hráče třeba 3/4 bodu na zápas. On je schopný mít ještě víc lepší čísla, ale ten tandem s Almášim, na to asi čekal celý Baník. Otázkou je, jak dlouho to bude, k tomu už se dostaneme za chvíli. Nechávám vám slovo. Jenom říkal bych, ale jak zmínil jsi tu produktivitu, ano, jsou to sice jenom 2 góly, ale když si projdeme tu jeho historii v české lize, tak on má maximum právě v sezóně 2 góly v lize, takže jenom tohle ukazuje, v jaké on je pohodě a jestli on si nese takovou tu přezdívku atomový mravenec, tak jestli někdy ukazuje skutečně v praxi, tak mi přijde, že je to teďka právě v Baníku, protože sledovat jeho, jak mi ta nahoru dolů takhle ofenzivní hráč, který není líný podpořit defenzivu a za chvilku ho vidíš zase při podpoře útoku. Na něm je krásně vidět, jak si vlastně to angažmá v Baníku užívá, že má tu pozici té hvězdy, že si získal fanoušky velice rychle, kteří ho nyní podporují a vlastně se stal, řekl bych, i miláčkem ochozu na to, že je na hostování, navíc jako často kritizovaná
situace na hostování bez obce, ale přijde mi, že Vizrael, že si užívá ten post toho, že najednou má stabilní místo, nemá takovou konkurenci a dokáže prodat přesně to, s čím on přicházel. A dokáže na tom hřišti hlavně ukázat, čeho on je schopný, ať už jsou to technické prvky, ať už je to ta přímočarost, která v mých očích Baníku často chyběla. A to teďka vidíme, že srbský drobek přinesl. Já bych hlavně řekl časovou osu Plavšiče vůbec v české lize. Byl ve Spartě. Za mě velmi platný hráč, ukázal svoje kvality, hlavně ty ofenzivní, hra jedna na jedna, skvělá kopací technika. Sparta těžila ze standardek celou dobu, měla tam skvělý hlavičkáře a přesto si nechala Plavšiče naprosto ledabile utíct do Slávie, což byla obrovská chyba. Už jakoby nepochopení managementu Sparty, že si takovéhohle hráče nevyhodnotili jako nosného do jejich týmu, minimálně s tím, co vynakládají na platy hráčů a tak dále, že se nesnažili maximálně ho udržet. To byla první věc. Na což samozřejmě reagovala Slávie. Trenér Trpišovský věděl o jeho přednostech, ví o něm, že má maximální rychlost, velmi dobrou, což se hodí do evropského fotbalu. Slávia poskládala tým nejenom na českou ligu, ale i pro evropský fotbal. Takže přišel do Slávie, samozřejmě velká rotace hráčů, konkurence, prosazoval se relativně slušně, bych řekl. Přišla zima a zjistilo se, že ty důvody, nebo část těch důvodů, proč Plavšič skončil ve Slávii, nebyla jenom z herních důvodů. Protože co se týká zimní přípravy v zimě, tak ze Slávie mám hlasy, že Plavšič, nebo i letní momentálně také, že Plavšič patřil k nejzodpovědnějším a nejlepším hráčům celé přípravy. Takže to odstavení bylo možná i z ekonomických důvodů, neboť jeho smlouva je opravdu nadstandardní. Samozřejmě do ní se promítlo i to, do té výše celé smlouvy, že přicházel zadarmo. Tím pádem přestupová částka, nějaký fíčko se započítalo do jeho výplatnice, proto zmiňovaný milion měsíčně, ale reálná cena byla třeba 500 000, odeštěme 12x půl milion, 6 milionů za rok pro Slaví, skvělý obchod, nebyla tam transferová částka. Nicméně, nehodil se jim, pustili ho do Baníku a teďka přišel do Baníku, už za trenéra Vrby byl dobrý, ale nepřišel do pozitivního prostředí. Přesně to, co se stalo, v Baníku nebylo pozitivně nastavené prostředí. Baník velmi špatně zahájil sezonu. A kdyby Baník špatně nezahájil sezonu, Plavšič by se tam neobjevil. Takže řekněme si to tak, Baník po úvodním špatném rozjezdu sezony, vyhození trenéra Vrby, se najednou skvělými výkonami a oživením samozřejmě pomocí Plavšiče a řeknu absolutně stěžení rolí nového trenéra Pavla Hapala se dostává momentálně někam, že může atakovat vyšší příčky za pomoci Sergeja Plavšiče, který má maximální důvěru, ale zároveň je to hráč, který má maximální píly v tréninku, evropské parametry, to znamená v dnešní době rychlost, technika a technika v maximální rychlosti a proto Baníku pomáhá, protože takového hráče Baník nemá momentálně. Přesně, David, jak říká, já jsem se na Plavšiče doptával jeho bývalých trenérů a asi všichni víme, kdo aktuálně trénuje Sigmu a kde byl předtím ten realizák, tak jsem se vyptával, jaký ten Srdjan byl, potvrzuju Davidova slova, absolutně bezproblémový, 100% profík, pozitivně naladěn, dobrý kluk do kabiny, takže to byl asi fakt jako problém není. Dobrý kluk do kabiny, myslím, že zpětně ve Spartě by s tebou nesouhlasili po tom vzkazu, co mu poslali, ale ne, mně přijde, že oproti třeba těm začátkům, co měl v Česku, ať už to byla Sparta nebo potažmo potom Slávě, že mu Baník uspůsobil, nebo jinak, má pro sebe ideální pozici, hraje na ideálním místě a v taktice, která jemu daleko sedí, než to zažíval třeba v dresu sešívaných, kde a nebo to bylo ve Spartě, kde byla daleko výraznější konkurence, což mi přišlo, že mu úplně nesedělo. Zároveň ty jsi tady zmínil, Michale, dobrou věc hnedka na začátku, a to je nějaká rodinná situace. Pardon. A na mě to působí tak, že když vezmeme Plavšiče na začátku, který přicházel tehdy z Bělehradu s velkou pompou, rychlostní typ, ale na tom hřišti měl, řekl bych, fungovat na takový jako sinusoidě. Povedl se mu jeden zápas, pak to úplně nebylo ono. Tak působí to na mě tak, že vyzrál i po stránce mentální, že ho třeba uklidnila rodinná situace, není na něj takovej ten tlak, co mu mohl být v Praze. To,
kdy najednou máš x možností, přesuneš se do Baníku, kde se asi více koncentruje na fotbal samotný, zároveň nechal za sebou tu bagáž v podobě Sparta Slávie, že jo, ten přestup, který jemu zazlívá ještě spousta fanoušků, a tohle si myslím, že on nechal teďka v Praze a tomu pomáhá na hřišti právě v Ostravě, že může být daleko víc uvolněnější, protože těch kliček, těch jako momentů, který on řeší suverénně, a třeba jsme to od něho v těch předešlých sezónách neviděli, je hodně. Zase na druhou stranu pojďme si říct, jakým způsobem hraje Baník a jakým způsobem hrála Sparta a Slávie. Sparta, všichni soupeři Sparty věděli, že Sparta neumí hrát do plné obrany. Zatáhli se, hráli na brejky, Sparta si s tím neuměla poradit. Pro křídelního hráče typu Plavšiče velmi složitá situace opravdu do, řekněme, velmi hlubokého bloku hrát. Slávie naopak jiný problém, nebo respektive pro Plavšiče, Slávie nehrála s klasickým hrotovým útočníkem. To znamená, nevázal, hrotový útočník nevázal primárně oba dva stopery, tím pádem zase trošku míň místa pro křídla, i když si myslím, že sám prosadil. Ale styl Baníku, který je založen na tom, že na hrotu je Almáši, pod hrot Kuzmanovič rozbíhá situace do, řekněme, pozic za krajními obránci a Plavšič může roztahovat hřiště, kde dostává ideální přihrávky do nohy, může jít do driblinku, může jít do centru. To je přesně to, že on dostane prostor a ten prostor mu tím servisem zajistí tyto hráči. Já jsem Pavla Hapala zažil jako trenéra, troufnu si říct, že znám jeho rukopis trošku, sleduju ho dlouhodobě. A přesně tento styl on vyhledává. Do hrotu, sklepnutí křídla a okamžitý náběh křídel, individuální práce v křídlech. A to je přesně role Plavšiče. A tím usnadněná, že Baník nehrává do úplně zahuštěných obran, ale naopak soupeři s ním chtějí hrát rovnocenou partii a to Plavšičovi dává prostor k tomu, aby se individuálně prosadil. Mohl, Michale, pro Plavšiče být i pozitivní v té jeho aklimatizaci třeba i to, že se vlastně s Pavlem Vrbou i Pavlem Hapalem znal už dřívejška ze Sparty? Myslím, že určitě. Ptal jsem se ho na to v sobotu a říkal, jo, že jo. Nechtěl hodnotit ty změny, samozřejmě to je takový křehký téma vždycky po výměně trenérů, ale jinak on říkal, že od obou věděl, co čekat. A to je jako vždycky David potvrdí, ta aklimatizace je o to rychlejší. Jo, ale líbilo se mi teď opravdu, co říkal David. On poprvé v české lize nehraje do plných. Baník si může dovolit zatáhnout se rád trošku z bloku a vyrážet do breakových situací, když to v S musel dobývat. A ještě si myslím jednu věc, že možná je to prostě zkrátka typ hráče, kterému hold nebude sedět angažmá v tom úplném top klubu, ale bude mu vyhovovat ten takzvaný jako druhý sled, protože tam byl jedním z mnoha, tady je za hvězdu, není tady takový tlak, i když Baník je tlak samozřejmě, tak ne tak jako na Letné nebo ve Vršovicích, ale myslím si, že nebo vím, že by to nebyl první ani poslední případ a troufnu si říct, že teď jakoby on našel nějakou i jako mentální rovnováhu, nějaký jako komfort, že mu to tam sedlo celkově, ale spousta lidí, když jsme ho teď vychválili samozřejmě přes víkend, dali jsme mu nejvyšší známku 10 v deníku Sport, myslím si, že ovládne i ten náš e-sport index, čekáme na data, tak mě spousta lidí mě pořád jako upozorňuje, že opatrně, takhle to měl ze začátku i ve Slávii, i ve Spartě, jo, ty obavy jsou zcela pochopitelné, protože jeho výkonnost jako dlouhodobě je v sinusoidách, teď poprvé si myslím, že ta křivka výkonnosti je fakt jako konzistentní a vysoce nadstandardní, ale pořád je to malý vzorek. 8 zápasů je fakt jako pořád málo a já mám furt takový otazníček, protože když vidím tu celkovou statistiku, to znamená 111 zápasů a 10 plus 16, tak David, který hrál na stejném postu, určitě potvrdí, že musí mít minimálně double. Jako za 10 plus 16 musí mít tenhle hráč za maximálně 2 sezóny, podle mě. A ne za 111 zápasů. A navíc milionem na plásce, že jo, k tomu přijde každý měsíc bez bonusů na účet. Pojďme to nezmiňovat, že jí má. Pojďme nezmiňovat, že ten milion má, protože někdo se musel rozhodnout, že mu to dá. Momentálně je to Slávie s větším dílem podílí a Baník svým dílem, nějakým poměrem. Ale důležitá věc, přesně si to zmínil, Michale. On jede v sinusoidách, tak jede každý ofenzivní hráč.
Každý ofenzivní hráč jede v sinusoidách 3 zápasy dobře, jeden velmi špatně, nebo i 2-2, dejme tomu. Jo? Ale ty 2 zápasy dokáže udělat sám takový hráč. A teďka jeden obrovský rozdíl mezi tím, co zažíval v S Pražský a v Baníku. Má tam Pavla Hapala. Pavel Hapal mu naprosto důvěřuje. Pavel Hapal je trenér, který dělá kabinu. Jo. Musím říct, že i samozřejmě trenéři v pražských S, si na tom zakládají trenér Trpišovský, je znám skvělou práci s kabinou na to, jakou tam má konkurenci ve Slavii, v hráčích, tak s ním umí velmi dobře pracovat. Ale Pavel Hapal je ještě v tom měřítku Baníku rodinný typ trenéra. Umí udělat skvělou atmosféru, na tom si zakládá. A Plavšič, když jednou nezahraje, tak stejně má furt naprostou důvěru, protože je to nadstandardní hráč. A v tomto prostředí, on se sám o tom takhle zmínil, se mu dobře hraje a bude hrát. Takže on ty body určitě bude sbírat. Samozřejmě jako ofenzivní hráč je i závislý na výkonech celého týmu. Baník strašně pokřál po trenérské výměně a dere se nahoru. A já myslím, že ta symbioza mezi trenérem a hráči a podpořená skvělými individuálními výkony Plavšiče bude pokračovat. Já si taky myslím, že ty čísla budou lepší. Ty jsi říkal, Davide, symbioza trenér hráči, symbioza trenér Plavšič. Já bych ještě zmínil symbiozu a ty si, Michale, už nakousil na začátku symbioza Almáši, Plavšič, respektive už tady byla řečena, a řekl bych i symbioza Kuzmanovič, Plavšič, že přicházíš do týmu, kde máš třeba člověka, který rozumí tvý mentalitě, pomůže ti k té aklimatizaci do celku. Ale ještě ty zmínil, že pojďme odečíst tu milionovou pásku a řešit ty bez toho. Musím, jako rád bych, ale berme v potaz český prostředí, kde hold ten milion je dost výrazný a pokud platíš teda hráči milion korun měsíčně, tak by ti měl minimálně na tom hřišti být vidět, byl znát a pomáhat tomu týmu, což se děje teďka. Ale jinak za mě to nejde úplně odečíst, že bys řekl, ale neřešme tady tohle. Ale já jsem třeba, Michale, jak ty zmínil, že slyšíš často, že ti říkají, ale dejme si bacha, zažil propad ve Spartě, zažil propad ve Slávii, ač já si myslím, že ve Slávii on nikdy neměl vlastně tu ideální pozici pro sebe, kdy pak padl na pozici levého obránce, kde já ho rozhodně nevidím, to byla znouzecnost. Ale já si myslím, že jsme tady zmínili právě ty prvky, proč ty angažmá Sparta Slávie, ten vzorek, který byl předešlý a pražský, tak proč by v Ostravě nemusel být úplně stejný a proč třeba já tam ten zvižený prst v tomhle případě úplně nemám, protože mi přijde, že ta konstelace hvězd a obecně to rozpoložení je dosti odlišné. Ale je tady potřeba zmínit to B a ty jsi ho už nastínil a to je zimní přestupové období a možné další jako posuny, které budou probíhat na adrese právě Baník, případně na adrese, co bude dál s Plavšičem, což může dosti ovlivnit celý dění právě kolem srbského křídelníka. Davide, jak moc jste to v kabině řešili, pokud jste věděli o někom, kdo třeba bere více, ať už adekvátně či neadekvátně? Tak jsou dvě roviny. Zaprvé v naší době, nebo respektive v mojí době těch pár let zpátky se až úplně ty platy nezveřejňovaly. Takže to byly, pokud ten hráč to neřekl sám, tak to byly většinou domněnky nebo představy nějaké, jaké jsou. Co se týče Česka, tak samozřejmě pokud to byl klíčový hráč a předváděl ty výkony, které odpovídaly výši toho, že byl nejlépe placený hráč a vracel na to na hřišti, tak z velké části prémie dělali velkou část našich výkonů v mojí době. Dnes se samozřejmě doba změnila, i když jsou prémie velmi zajímavé, tak přece jenom ty základní platy šly v tom poměru velmi, velmi nahoru. My jsme byli závislí na prémiích, takže pokud ten hráč hrál dobře, přinesl nám ty prémie, pomohl nám k ním, tak samozřejmě nikomu to nevadilo. O to horší bylo, pokud byl hráč stavěn, protože má vysokou smlouvu, že musí hrát, tak to nám samozřejmě v kabině vadilo, ale de facto jsem to zhodnotil tak, že všechno vycházelo z těch individuálních výkonů jednotlivého hráče a tak se na ně i nahlíželo. Michale, čím to podle tebe je, když si vezmeš tu ligovou historii Plavšiče, Sparta Slávia a teď Baník, že jo, vlastně fanoušci v Ostravě berou a myslíš, že kdyby se jednalo třeba o domácího hráče, že by tomu bylo trochu jinak? Výkony, já to řeknu úplně jednoduše, on prostě pracuje, maká a podává dobré výkony.
Sám jsem nad tím přemýšlel, protože si myslím, že Ostrava není to tak dávno, co hodně očekávala od Romana Potočného. Přicházel s aurou gólového hráče v nejlepším věku z Liberce. Docela dlouho se to táhlo, ten transfer. Nakonec fajn, to vědomí, že přišel v Ostravě od fanoušků a od té veřejnosti, prostě bylo jako veskrze pozitivní. A kdybych mohl porovnávat, tak Srdjan Plavšič nemá tak teatrální gesta, má mnohem lepší výkony a celkově se na něho prostě dívá jako lépe i z toho laického selského hlediska. Kdybych si sednul s pivem na tribunu, tak já vidím, že tam je někdo, kdo se rve za ten baníkovský dres a v tu chvíli jako zapomenu na to, že byl ve Spartě a ve Slávi a bylo mi to asi jedno. Takovou zpětnou vazbu mám i od těch fanoušků, což se třeba o tom Romanu Potočného úplně jako nedalo říct o něm. Jo, on, nechtěl bych mu jak mě vyčítat, že se nesnažil, prostě mu to nesedlo, tak jak teď to Plavšičovi sedlo, tak on byl opačný případ, ale jinak si myslím, že ta odpověď je úplně jednoduchá. Prostě výkony, tvrdá práce, když tomu přidáš potom technické finesy za stavu, já nevím, 3-1, 4-1, tak samozřejmě lidi se o tom potom upíva, baví a o to lépe. Jo, to k tomu patří. Jo, nevím, jestli jste to kluci viděli, zaznamenali, jak udělal jednu tu kličku u vlastního rohového praporku, která mu nevyšla z tahovačka, byl z toho roh. Jo, za normálních okolností by i trenéři prostě byli naštvaní tribuny a u něj to prostě člověk vzal, protože chce se bavit fotbalem, jak říkal i Pavel Hapal v sobotu, takže jednoduše, on prostě maká, já jsem se ho na to ptal, on říkal, já to neřeším, já prostě makám, i v datech prý vychází velmi dobře, co se týče nasprintovaných metrů, to vlastně koresponduje s tím, co říkal David, jako skvělá fyzická připravenost, ono, když si přišel ze Slávy, tak se to asi tak nějak očekává, ale jo, a teď prostě ještě si to sedlo s Hapalem. 3 domácí výhry, je to lepší, než kdyby 3x vyhrál venku a doma prohrál. To měl těžší samozřejmě Pavel Vrba ten začátek. Když prohraješ venku, kde to bylo, na Slávi a v Plzni, tak to fanoušek Baníku jakž takž přejde. Tím tuplem, když si myslím, že třeba v Plzni hráli velmi dobře, ale prostě musíš doma vyhrávat. A oni vyhráli 3x doma, dali 3-1, 3-1, 4-1, kolik to je, 6, 10 gólů, no a to prostě chceš vidět a on se na tom podílel jako dejme tomu z nějakých 70%, kdybych měl říct nějaký osobní pocit, takže to je jako úplně jednoduché, prostě hraje dobře. Já bych na tebe, Michal, krátce navázal. On žral už tu trávu za Pavla Vrby hnedka od momentu, kdy přišel a já si myslím, že to umocnilo to, tu jeho aklimatizaci nebo toho přijetí fanoušků, ten fakt, že když vezmeš, jak byl Baník obklopen negativitou za Pavla Vrby, nedařilo se vlastně vůbec nic a ty hráči Baníku nedokázali, ti kmenoví, na kterých by to mělo stát, že jo, ty miláčci, které mají ostravští na plagátech, na dresech, tak ty výkony nedokázali podávat. Ale najednou přišel Srdjan Plavšič, kterého od začátku viděl. Jezdil jako na motorce, nevynechával žádný souboj hnedka od začátku, byl to hráč, který od svého příchodu dokázal si držet nějaký výkonnostní standard, což v té době toho negativismu bylo vlastně takový to světlo na konci tunelu, který on dokázal si udržet i příchodu Pavla Hapala. A tohle si myslím, že právě ten zásadní prvek, proč ti fanoušci ho dokázali přijmout. A je to jen, abych navázal na Michala, končím. Já ještě doplním, že je tam strašný kontrast mezi ním a Kaduem. A na to jsem se taky Pavla Hapala v sobotu ptal. On jako souhlasil. Kaduovi se nedá vytknout snaha, ale mu to prostě zatím nejde. Mu to nelepí, on ztrácí balony, mu se nedaří, nemá čísla. Myslím, že má 0+0, myslím, že ani nenahrál ještě na gol. A teď si vemte, na druhé straně je borec, prostě, který ty zápasy dělá a tribuny prostě stávají ve stoje. Má asistence, s Kuzmanovičem hraje naslepo, Almáši mu tam připravuje jeden center za druhým. Tak o to větší prostě tyto lidi víc to porovnávají. Jo, to si myslím, že se taky bude řešit Kaduová budoucnost, protože za mě, pokud by měl pokračovat v takových výkonech, tak bych se s ním asi rozloučil, protože v závěsu čeká David Buchta, Petr Jaroň, zmiňovali jsme to několikrát. A když už mám mít hráče, tak rozdílového. A ještě jednu perličku řeknu, jak David tady mluvil o těch penězích, celkově prémích a podobně,
samozřejmě, že kluci to budou řešit, že my tady máme 150 tisíc a on má celkově 1 000 000 korun, ale jestliže on ti pomůže vydělat ty prémie, tak to nikdo neřeší, protože seš spokojený i tak, a třeba Honza Laštůvka šel ze zápasu a v útrobách stadionu řekl, kdybych vyhrál ve Sportce, tak to prostě dám do něj, jo, a to je ne, že by prostě něco záviděli, ale vidí, že jim pomáhá, a když je to vědomí v kabině takové, tak asi to nikdo neřeší. Když to vezmeš, Davide, kolem a kolem s tím, kdo kam přišel hostovat nebo přestoupit, označil bys Plavšiče za nejpovedanější posilu z dosavadní sezóny? Tak v tuto chvíli to tak může vypadat, co se týče jeho výkonu, ale já bych jakoby největší posilu, nejen hráčskou, ale i celkově, bych dal kredit majiteli Baníku, panu Brabcovi, za krok s Ludkem Miškoškem, za jednoznačné vyhodnocení, ne žádné nostalgie, ale jednoznačné vyhodnocení toho, v jakém stavu se Baník nachází. Tím nemyslím jenom A tým, ale celkově struktury mládežnické Baníku a tak dále, do kterých Luděk Mikloško šáhl, když ty kompetence dostal. Nastavila se jasná linie. Majitel Luděk Mikloško, zodpovědný za sport, vyhodnotil si, že Pavel Hapal je ideální pro tým Baníku. Dostal s jeho rukou, s rukou Ludka Miklošky, naprostou důvěru, ten Pavel. Ten tým to najednou pochopil. Teď skončila sranda. Je to tady tvrdá ruka. Je jasně daný, co chceme dělat. Tyhle lidi všichni mají důvěru majitele. A najednou jste vy hráči, ti, kteří si neplnili, co měli. A nebylo to jako v jiných klubech. Rychle vyměníme trenéra, vyměníme druhého, ten za to může. Přinesla se zodpovědnost i na ty hráče, kteří si to uvědomili. Tým se vhodně doplnil. Pavel Hapal se svým realizačním týmem přinesl pozitivní atmosféru nového začátku. Stejně tak to pochopili i fanoušci. A Baník, jistým způsobem možná i nekritický teď, je velmi pozitivní. Vyzařuje pozitivní energii a takové energii se dobře pracuje. Do toho přichází naprosto nadstandardní hráč Srdžan Plavšič a všechno si to sedá. Na Baník přijdou horší chvíle, ale největší výhoda Baníku jako takového pro budoucnost, vidím to, že Baník ví, že není daleko možná od čestky bodově, bude se tam snažit do konce sezony probít, aby přece jenom ten sportovní úspěch byl, ale Baník stabilizoval kádr, navodil atmosféru úspěšného, budoucího úspěšného klubu a má dvě přestupové okna k tomu, aby kádr hodně doplnil. A od příští sezony takto vybudovaný kádr, který bude 3/4 roku pospolu, může atakovat nejvyšší příčky. Což při nástupu trenéra Vrby a skladbě hráčského kádru v létě tomu tak nebylo. Baník si tuto cestu uvědomoval. Myslím si, že opravdu velmi dobře je nastavená teď strategie celého klubu a jeho vedení. A je obrovský potenciál toho dostat Baník i s tím zázemím, co má, s fanoušky v zádech, dostat někde na, řekněme, hranu té trojky, jak říkám, svatá trojice, Sparta, Slavia, Plzeň, a dostat se někde za něj, jak se to v minulém ročníku povedlo Slovácku. Pájo, co se stane teď podle tebe? Variant mnoho, například ta, že se Plavšič zrovna, když si to začalo hezky sedat, bude stěhovat zpátky do Prahy. Na druhé straně je tady vždycky i možnost toho, že by třeba zůstal, ale sám Luděk Mikloško řekl, že tu částku, kterou by za Plavšiče Slavia požadovala, by si Baník asi nemohl dovolit. Tak co si myslíš? Já myslím, že jsi částečně odpověděl. Ono to můžeme k tomu použít i článek Michala pro Deník Sport, kdy on tam mluví o té částce, kterou Baník dává na plat a kolik dává Slavia. A to vypovídá o tom, jak Baník v tomhle, nebo jak silný v tomhle Baník je, když Baník dá Plavšičovi 200 tisíc a 800 tisíc při hostování nadále dává Slavii, tak to jenom vypovídá, jak ty kostky jsou hozený. Můžeme tady pracovat, že byla tady nějaká idea, Michalu taky v tom článku zmínil, něco, co se dělo v případě Davida Lišky, tehdy se Spartou a jednání Usora, kdy si stáhli Davida Lišku zpátky na Letnou a doufali, že jim to pomůže právě při jednání o tom obchodě, což je nastíněný v tomhle případě na scénáři Plavšič zpátky do Edenu a případné jednání vlastně s Ladislavem Almášem, který by mohl putovat
po téhle lince vlastně do Slávie. Že? Ale když si vezmeme skutečně, tam je ten zásadní bod, je pro mě plat a Srdžan Plavšič podepsal v Edenu dlouhodobý kontrakt, bere 1 000 000 korun a byl by asi sám proti sobě, kdyby šel s těmi penězmi výrazně dolů a kdyby měl přijmout smlouvu za nějakých 300-400 tisíc. Já si myslím, že kdyby jsme se jako bavili o extrémech, tak Baník a Michal to třeba potvrdí, že já si dokážu představit, že třeba by ještě dokázal dát nějakých 400-500 tisíc, ale přiblížit se částce 1 000 000 pro Srdžana Plavšiče je na východě České republiky asi hodně nereálné. A pro mě, když jsem si tak nad tím přemýšlel, pro mě nejreálnější asi scénář v současnosti i za předpokladu, že Slávě v pohárech skončila, mluví se o potenciálních posilách, mezi které Srdžan Plavšič nepatří, tak by mě vůbec nepřekvapilo, kdyby ta kooperace Plavšič-Baník na hostování nadále pokračovala. Plavšič měl ten předpoklad, že bude podávat nadále dobré výkony a případně si ho v Edenu stáhli po sezóně s tím, že dostane šanci v přípravě, a nebo budou mít vizi takovou, že Plavšič bude podávat takové výkony a bude mít třeba ty čísla vedle Almášiho, že se jim ho podaří v létě prodat za nějakou zajímavou částku třeba někam do ciziny a tím se zbavit toho bagáže v podobě milionového platu. Ale nemyslím si, že jak jsi to nastínil a nastínil to i Luděk Mikloško, že by Baník do toho mohl jít. Jestli by ho vykoupil, myslím si, že jo, ale tam je zásadní problém, je ten plat. Pojďme, Pavle, přemýšlet jinak. Pojďme počítat. Lehkou matematikou. Dnes nadstandardní, nebo řekněme lehce nadstandardní hráč České ligy, zhodneme se možná kluci 10-15 milionů, nebo 10 až 20, dejme tomu. Myslíš co, přestupovou částku? Přestupovou částku. Jako obecně, ne Plavšiče? Obecně. Český kvalitní hráč, kdyby šel do Sparty, do Slávie z České ligy 10-20 milionů, něco mezi tím. Srdžan Plavšič, když řeknu, že jsem schopný mu dát půlmilionový plat, což myslím si, že Baník je, schopný mít jednoho nadstandardního hráče, vemu 12x půl milionu z toho milionu, to je 6 milionů. Kdybych si ho koupil na 3 roky, tak ho mám za 18 milionů, tak se nebavme o tom, že bere milion, ale bere půl milionu a koupili jsme ho za 18 milionů a je to už těmato číslama pro Baník realizovatelný? Já si myslím, že jo. A pokud bychom měli takovýhohle nadstandardního hráče, tak si myslím, že Baník je schopen svojí silou ekonomickou do tohohle jít. A hlavně si myslím, že Baník teďka není ve fázi, kdy by někoho musel nutně prodávat, ale Baník chce obrodit, bych řekl, po minulé sezóně, po začátku této sezóny fanoušky a určitě jsem přesvědčen, že půjde cestou toho, že bude chtít udělat ten hráčský kádr co nejsilnější. Výhoda je, že jak trenér Hapal, tak pan Mikloško budou uvažovat střídmě, nedovedou určitě nějaké zahraniční posily typu Slávie v minulosti, Sparta možná, a budou uvažovat tak, že tohohle hráče si koupím za, ať už za půl milionový plat, za 18 milionů, jak jsme přepočítali, přestupovou částku budu ho tam mít a přinese mi to obrovský ovoce. Takže já si myslím, že Baník tohle cestou půjde naopak. Ale ty, David, já s tebou souhlasím, tohle je vlastně pohled klubu, ale když to převedu na B, pohled Plavšiče, tak ano, máš tam angažmá, kde jsi hvězda, kde máš dobrou pozici, hraješ, daří se ti, ale je tady to zásadní B, kvůli který to vlastně často děláš, to jsou peníze. Půjdeš o půl platu níž v současnosti, když víš, že ve Slávii máš 1 000 000 měsíčně na ještě nějaký čas, není to smlouva, která končí za rok, bude to na delší periodu, zbavíš se těch peněz. Já si myslím, že tohle bude Plavšiče hrát dost výraznou roli a že bude spíše zvažovat přesun, ukázat se a přesun někam do ciziny za podobnou gáži, než teďka se zbavit čistě teoreticky. Tady se bavíme hlavně v těch částkách teoreticky 500 000 z platu jít dolů a přijmout pozici v Ostravě. Nechce se mi věřit, ale pokud to tak nastane... Ne. Pavle, nepochopil jsi mě. On bude mít furt milion. Slávie tím, že ho pustí zadarmo, tak jak to de facto udělala teď, ještě mu platí gáži, ušetří za rok 12 milionů a všichni budou spokojení. Já jsem jenom chtěl naznačit to, že pro Baník... Jak může mít furt milion, když mu ten milion, Baník nedá? Baník mu ho dá. Milion mu nedá. Baník mu ho dá, ale nekoupí ho za nula. Slavia ho pustí zadarmo. A Baník mu potom bude schopen platit milion. Tak jsem to přesně myslel. 500,
jakoby jenom furt nezůstal milion, ale v tom přemýšlení, když to otočíš ty částky, tak prostě je to jenom úhel pohledu a najednou se to úplně změní. Baník by mu de facto bude platit furt milion, ale přebere si to tak, zaplatili jsme za to hráče místo Slavii dá nulu, Slavie ho pustí, ušetří 12 milionů Slavia ročně, takže vydělá, jo, tu, de facto tu přestupovou částku a všichni budou spokojení naprosto. A Baník ho bude mít za 18 milionů v úvozovkách přestup na 3 roky a on bude brát furt mega. Jo, to je ono. Tak to jsou takové hrátky matematické, ale dá se říct, že všichni by mohli být spokojení, kdyby to takhle dopadlo. A nebo přijde nějaký Ferencváros, Puškáš Akademii, Karabach, Kajrat Almaty a v zimě nabere Slovan směr úplně někam jinam, což by teda nekorespondovalo s tím rodinným zázemím na následující měsíce, ale rovněž je to tam jako variantou a tam by dostal možná ještě víc. A když jsi tady, Michale, vyjmenoval teď ty týmy, tak jaká jména se točí právě kolem Ladislava Almášiho? Pavel Hapal už sám říkal, že se na něj vyptával Jaroslav Tvrdík. Tak jaké ty máš informace? De facto jenom tu Slávy. Já jsem o nějakým zahraničí neslyšel, nebo o konkrétním týmu jsem neslyšel, protože, a to vlastně není to tak překvapivá věc, on byl dlouho zraněný, tam se nevědělo vlastně, co s ním bude. V létě, než se zranil, tak si myslím, že toho měl na stole víc po té 16-gólové sezóně, ale tím, že vlastně 2 měsíce, pokud se nepletu, nehrál od toho Celticu, no, to tak vychází, červenec až září, myslím, tak prostě ti zájemci neměli, jednak skončilo přestupové okno a jednak prostě v tom fotbale je to tak překotný, tak rychlý, že si myslím, že některé týmy už zaměřili svůj zájem jinam. Ale kdo ho zná, tak jak ho zná Slavie, tak samozřejmě tam ten interes je dlouhodobý, zvlášť když já jsem přesvědčen o tom, že Slavia trošku změní přestupovou politiku v tom smyslu, že trošku po vzoru Plzně bude brát hráče vyloženě pro Českou ligu. Protože SOR a SPOL ti titul evidentně ve Fortuna lize nevyhrajou. Potřebuješ i válečníky do vápna, je to Almáši, je to Chytil, asi se k tomu taky dostaneme a tíhle ti hráči, myslím si, že jsou momentálně jakoby na listu Jindřicha Trpišovského. Takže tam to bude zajímavé, ale zajímavé to bude i nebo takhle, David to řekl správně, Baník nemá zájem prodávat. Je to jeden z málo klubů v České lize, který to tak má nastaveno, ale pan Brabec, kor teď s nástupem Luďka Mikluška, chtějí vytvořit dlouhodobě jako konkurenceschopný kádr. Samozřejmě, když se potom objeví nabídka za 1 milion eur, jako bylo na Patricia Stronatýho a hráč, který by si to už jako chtěl zase vyzkoušet po těch 3 letech, zase vydělat nějaké peníze, protože už mu táhlo taky 27 let tehdy, když odcházel, myslím, tak se o tom bude bavit. Zvlášť, když ten vztah pana Brabce se Stronátym byl takový a zvlášť, když Stronáty přicházel po konci smlouvy, kde to byl v Rakousku za nula. Jo, takže tam to zas případ od případu. Ale pokud by měli od Almáši, tak já pořád tak nějak v hlavě mám to, co se nese Ostravou, ta cenovka 2,5 milionů eur a podobně, která by se jim líbila. A to by byl jako ranec v rámci České ligy. Takže na to si myslím, jedině, že by to nějak zakomponovali s tím Plavšičem, ale je to tak složitý, že to budou fakt jako mnohem větší šachy, než byly loni s tím Liškou a Sesorem. Ale Slavia toho v Plavšiče do nějakého data bude muset vyřešit, nevím, jestli to je do konce kalendářního roku, tak jak to měl David Liška, musí říct do určitého data, chceme tě na jaro, nechceme tě na jaro, proto to je ve smlouvě daný to datum, aby se pak samozřejmě ten hráč mohl zařídit jinak, ne, že mu to řekneš poslední den přestupového období a on ti skončí se šmigou ve Slavii B. Prosakují už mimochodem nějaká jména, po kterých bude v Baníku v zimě poptávka, Michale? Není to tak horké, jak jsem si myslel, ale on to vlastně Luděk Mikloško potom potvrdil v tom baníkovském pořadu Zeptej se mě na jejich YouTubeovém kanálu, kdy mluvil maximálně 1-2 hráči, doplnit to, koresponduje to i s tím, co říkal mě osobně, že se mu nelíbí úplně ty zimní přestupové období, že spíš chcou vsadit na tu cestu stability, protože zjistili po nástupu Pavla Hapala, že jakoby nějakou nekvalitou kádru ty výsledky nebyly
jenom, jo, že zjistili, že to bylo samozřejmě nastavené špatně i s Pavlem Vrbou a podobně. No a teď Pavel Hapal ukazuje, že evidentně to půjde i lépe, takže na to oni sázejí. Bavili jsme se o tom, pravý stoper se řeší. Myslím si, že pořád mají na radaru Kana Kimmanu z Vyškova. Tam jezdí se dívat, sledujou ho. Dorazil nějaký mladý ukrajinský 17-letý brankář z Tichosti do Baníku, což teda není hned do Ačka, ale prý jsou s ním velmi spokojení, řeší se, jak ho administrativně přivést. Myslím si, že Dynamo Kyjev, ale nejsem si jistý. Ale fanoušci, jako jestli čekali, že teď přijde Luděk a pan Brabec vytáhne peníze a začne se to zase měnit. Ne. A já si myslím, že to je správně, protože těch změn bylo, loni jsme se o tom bavili, 5 hostů na hostování z obcí a jak dopadly. Faltové, Janoškové, Koncevoj, Ekpaj, Takáč, uplatnila se obce a bude rok bez fotbalu, tam se to moc nepovedlo, takže teď spíš opravdu to budou chtít jenom doladit, vyřešit ty palčivé posty, vyřešit budoucnost Kadua, má to smysl, nemá to smysl, má to smysl s Plavšičem, to víme všichni, že má, ale za jakých podmínek a podobně, jinak nečekám překotné změny. V úplně ideálním světě je, Davide, kdyby jak Ladislav Almáši, tak Srdjan Plavšič zůstali v Baníku, který je teď 10., tak myslíš, že by s nimi to byla jasná cesta za tou nejlepší šestkou? Já si myslím, že rozhodně, že by to Baník i dokázal, ale v tuto chvíli to nevidím úplně jako prioritu. A vrátím se jenom k tomu, co jsem již zmínil. Pro Baník bude důležitá ta příští sezona a má ideálních, dejme tomu, 8 měsíců plus letní příprava, nějakých 9 měsíců se na to připravit. Dvě přestupová okna, to, co říkal Michal. Baník velmi uvážlivě bude posilovat teď v zimě. Myslím si, že si nachystá Mikloško, pan Mikloško s realizákem, s panem Brabcem, velmi pečlivě si nachystají přestupy na léto. Již v zimě na tyto přestupy budou cílit přípravou. V létě přivedou jednoho, dva velmi dobré fotbalisty, perspektivní hladové, ale už s něčím za sebou. Nějakou korunu do toho budou investovat. A příští sezona, podle mě, pro Baník, pokud touto cestou půjde, touto pozitivní cestou, bude velmi přínosná. Takže já myslím, že do 6. místa skončí, ale v tuto chvíli se na to budou chystat. Pájo, Baník ještě v sobotu čeká pohárové utkání se Spartou, kterou bude hostit i za dohledu kamer ČT Sport. Zajímá mě... David to bude spolu komentovat. Přesně tak. A mě zajímá, jak vlastně to utkání vidíte a ještě taky váš pohled na to, co se vlastně povedlo Fačru za totální blamáž a organizační lemplovství při tom souběhu přípravných zápasů české reprezentace. Tak opět jsi odpověděl sám, že je to extrémní blamáž a vlastně to reprezentační okno, pamatuju si, když jsme se bavili při posledním reprezentačním srazu o tom, kteří hráči by mohli právě při těchto přátelských zápasech být zkoušeni s výhledem na kvalifikaci mistrovství Evropy. Zmiňovali jsme Davida Juráska, který by mohl dostat šanci, protože na té levé straně obrany je dlouhodobě problém po konci, že jo, Davida Limberského a Jana Bořila. Úplně adekvátní náhradu se zatím nepodařilo najít. A já jsem se na tohle těšil, na tenhle vzorek, kdyby mohl David Jurásek dostat prostor, protože vidíme, že ve Slavii on je v téhle sezóně nejenom skvělý, ale strašně důležitý člen té sestavy a tohle najednou zmizlo, takže pro mě selhání překvapilo mě samotného, že když už věděli, jaké datum to bude, i s výhledem toho, že české týmy nepostoupily do evropských pohárů na jarní část sezóny, že tam nedošlo k nějakému konsenzu a dřívějšímu jednání s kluby, všechno to bylo na poslední chvíli a potom to dopadlo naprosto tristně a vidíme, jaká jména nakonec byly povolána. A Michal ještě má zajímavý informace, kdo ještě by dostane pozvánku, kdy člověk si říká OK, takže to zase vypadá podobně, jako to bylo tehdy proti Skotsku, kdy dostal povolávák do národního týmu vlastně kde kdo, bez urážky.
A jinak, jak to vidím, pro mě, jako bude to, když to vezmeme pár měsíců zpátky, tak by to byl souboj takových jako trápících a hledajících se týmů. Teďka naopak to bude souboj dvou celků, kteří jsou, řekněme, v laufu, kteří mají, jako, kteří by rádi zakončili ten podzim ideálně, a vidíme, že Sparta se vrhla na pragmatickou cestu v současnosti. Pro Plavšiče to bude zase, když jsme ho tady vyzdvihovali, tak tohle bude pro něj zase obrovská zkouška toho, čeho on je schopný, protože tady se budeme bavit nejenom o tom, že se vrací do starého známého prostředí, ale navíc do prostředí, které mu neodpustilo a asi nikdy neodpustí. Takže když to otočím na něj, tohle bude zejména pro atomového mravence velká zkouška toho, co na tom hřišti a co pro Baník je schopný udělat v takhle výrazných zápasech, protože ten pohár, víme, jak se změnila jeho podstata oproti x letům zpátky, kdy to byla taková jako béčková soutěž, najednou je to soutěž, která ti může přinést poháry a vlastně miliony. Ale na co se těšit? Vlastně, já jako řekl bych to, nechci nic proti reprezentaci, ale když to srovnáme, tu důležitost a zajímavost, tak reprezentace v tomhle případě je úplně, nechci říct ani na druhé koleji, to ani nevěla z nádraží oproti tomu, co nás čeká v následujících dnech poháru. Bohužel je to tak, to jsou fakta. No, já budu kratší, jenom řeknu, to bude super, super tečka za podzimem. Já jsem viděl v Ostravě na lidech, jak si užili zápas Bohemians, jak natěšeně prostě odcházeli z stadionu s tím, že za týden jsou zpátky, a stejně tak to bral Pavel Hapal, stejně tak to bral Srdjan Plavšič, oba týmy v plné síle. Věřím v to, že se poprvé, když nepočítám Celtic, zaplní i Vítkovický stadion. I navzdory tomu, že už nemá být teda 12 stupňů, ale kolem 2 stupňů jenom v Ostravě, tak věřím, že bude super atmosféra. Vůbec bych se nedivil, kdyby Baník potvrdil ten domácí lauf a kdyby i Plavšič v tom hrál roli a postoupil. Já bohužel teda nebudu, což mě mrzí, zpětně si poslechnu Davida, jak to okomentoval, takže jsem na něj zvědavý, doufám, že bude ve formě. Tak já to budu komentovat přímo ze stadionu, proč je to sport. Nicméně ta myšlenka, kterou bych tomuhle zápasu chtěl říct, se netýká ani tak možná Plavšiče, možná tak ne ani Ostravy a Sparty, ale chci jenom říct, že Fatscher degradoval, naprosto degradoval MOL Cup. Všude ve světě ty poháry jsem hrál, ať už v Německu, ve Francii, v jiných zemích. Pohárová soutěž je to nejlepší, co nabízí, protože tam slučuje se profesionální fotbal s amatérským, propojení celého vlastně celého státu daného, daný víkend, kdy se pohár hraje. A Fatscher naprosto degradoval výběrem termínu pohár. Naštěstí kluby se k tomu postavili tak, že opravdu se hraje de facto pohárovou matematikou o druhé místo v lize, hned za titulem, co se týká postupu do poháru, protože se postupuje do Evropské ligy, do nejvyššího místa. A Fatscher všechno tohle svojí, jak to nazvat, ani mě to slovo jakoby nejde, jak degradoval tento pohár. Být sponzorem poháru, dávat do něj peníze, tak se na Fatscher duptá, jak jste v době, kdy vaše výstavní skříň, což je národní tým, má termín, jak jste mohli dát náš produkt, který my se tady v té České republice snažíme propagovat, snažíme se ho někam dostat. A ta pohárová soutěž má svoji váhu. Tak jak jste byli schopni to postavit do této role? Za mě je to skandální naprosto selhání a naprosto se nedivím těm klubům, že ty hráče neuvolnili, protože za prvé nemuseli a za druhé, jako trenér Šilhavý dlouhodobě má, řekněme, v poslední době kritizován za nominace, které do národního týmu dělá. A teď jsem mu rozhodně nezáviděl, jakou nominaci musel udělat. Za mě Fatscher by si měl dát černý puntík a opravdu se zamyslet nad tím, co vytvořil. Já jsem rád, že to David takhle říká naostro, napřímo, protože já jsem velký fanoušek poháru, baví mě i ty první kola a ještě zmíním za mě jako nelogické rozhodnutí, které teda nesouvisí s letošní sezónou, nebo není to nějak aktuální, ale mně chybí ten klíč při rozsouvání zápasů, kdy celky z nižších soutěží hráli doma. Jako za mě to ztratilo taky kouzlo. Sorry, ale jestli jede Hlučín do Julíčku na Bohemku, tak to úplně jako ztrácí za mě fakt kouzlo. Je to klíčovité slovo, ale je to tak, jo.
Karviná má doma slávy, to je fajn, ale jenom díky losu, tohle by mělo být prostě jednoznačně daný. Proč hraje Vyškov ve Zlíně, proč to není v těch Drnovicích, kam lidi dorazí a podobně. Já vím, že to není daleko od sebe, že můžou, ale jo, jsem z toho zklamaný, to jenom dodávám jako další mínus, který dlouhodobě mě jako dráždí a na který teď jako by přišla řada, tak jsem si vylil trošku srdíčko. V pořádku. Já vás ještě pozvu rovnou k vysílání ČT Sport, jak už jsme říkali, Ostrava Sparta s Davidem Kobylíkem. V sobotu odpoledne, den předtím, hraje Slavia v Karviné, taktéž živě na ČT Sport. No a samozřejmě oba ty přípravné zápasy národního týmu, jak s Faerským ostrovy ve středu, tak i v sobotu večer proti Turecku vysílá taktéž ČT Sport a web ČT Sport. CZ, tak se dívejte. No a z Ostravy teď nepůjdeme úplně daleko, protože tu máme právě Davida a Michala, tak se musíme podívat na Sigmu. A ta končí podzim možná trošku nečekaně na výborném čtvrtém místě. Přitom, když se ohlédneme zpátky, Davide, do toho prvního kola, kdy vlastně Sigma vyhrála nad Baníkem naprosto jasně 3-0, tak vedle toho ale ten vstup do ligy úplně nevyšel, dokonce tam po pár kolech zaznívaly i hlasy o tom, že by mohl být Václav Fílek odvolán, nakonec se tak nestalo. Kde myslíš, že nastal nějaký zlom toho, že tady máme 16. kolo a Sigma 4. Tak hlavně po 6 kolech Sigma 4 body. Začala skvěle první kolo, jak jsi zmínil, vyhrála na Baníku, potom přišel propad výsledkový, výkonnostní taktéž a do jisté míry ta stabilizace toho týmu nadále zůstávala, hledala se ideální jedenáctka, Sigma má spoustu talentovaných hráčů, spoustu, řekněme, těch starších a hledal se mix, tak, aby to začalo fungovat. Rozhodně Sigmu v celé té cestě za čtvrtým místem nakopla domácí výhra nad Slaví, která byla hodně nečekaná. A samozřejmě tomu přispěla i vyrovnanost celé soutěže, kdy rozdíly mezi týmem na čtvrté příčce a ve skupině udržení jsou opravdu minimální. Nicméně musím říct, pohled na tabulku je skvělý. Čtvrté místo dává optimismus Sigmě do jarní části soutěže, dávají čas na práci v zimě a možná, což budeme také diskutovat, možná čas na to nachystat se na odchod některých hráčů. Jako pro mě, když navážu na Davida, tak bych jenom řekl, David zmínil dosti klíčovou věc a to je vyrovnanost té soutěže, díky které je Sigma tam, kde je. Protože když jsme se bavili tady před sezónou, a teda vzpomenu si na první kolo po Baníku, byl tady právě Michal a bavili jsme se o Sigmě a bavili jsme se o tom, jak si to konečně fotbalově sedlo a že přišly posily, který přináší tomu stylu Václava Jílka to, co on potřeboval a pak přišel ten propad. Takže zase bavili jsme se po prvním, teď se bavíme po posledním, kdy Sigma vylítla. Ale abych navázal, David to řekl klíčovou věc, a že když vezmeme Slovácko, utrpělo, protože hrálo poháry, nedokázalo předvádět to předtím. Baník potýkal se s těžkou jako krizí pod Pavlem Vrbou, že jo, Jablonec, Liberec taky nedokážou si udržet formu. Vlastně najít jako tým z toho, řekněme, druhého sledu, který by si udržel nějakou fazónu po celý ten podzim a udržel si nějaký standard nebo nadstandard, bylo nemožné a díky tomu za mě Sigma je tam, kde je. Ještě bych vypíchl jedno jméno, to už tady padlo a neřeknu nic nového, ale Sigma rostla s tím, jak Mojmír Chytil se dostal do fazóny, jak to tam začalo padat, protože to je kluk, na kterém Olomouc teďka naprosto stojí tím stylem, tím, jak dokáže se prezentovat na tom hřišti, kolik míčů vybojuje a dostaneme se asi k tomu, chopí se, a počítám, že David nebo Michal, ale za mě on je připravený udělat ten krok dál a zejména, když se skloňuje jméno Slavie Praha, tak on by mi do toho stylu sešívaných velice dobře zapadal. Ale pokud by k tomu došlo, tak Sigma bude mít velký problém, protože vidíme, jak obecně je v české lize náročné sehnat toho útočníka, kterého chceš. Myslím, že ve Zlíně si drbou hlavu doposud, kdy za Tomáše Poznara nenašli adekvátní náhradu a těch týmů, které hledají toho vytouženého snajpera, je v Česku vícero
a najít na trhu nejenom v Česku, ale i v zahraničí někoho, kdo by ti okamžitě přinesl góly a zapadl ti do toho systému, který se snažíš prezentovat, je obrovský obtížné. A Mojmír Chytil se si mě natolik vymyká tím, jak se prezentuje a tím, jak posouvá své spoluhráče, že jeho obchod i odchod by měl pro Hanáky dosti výrazný zásah a nevěřím, že by našli rychle adekvátní náhradu, která by tým udržel takhle vysoko. Ale pojďme, Pavle, zase trošku jiný pohled. Sigma nemá problém. Sigma má obrovský štěstí. Sigma dokázala vytvořit, respektive Mojmír Chytil svými výkony, dokázal Sigmě vytvořit pozici, že Sigma jako klub a její zadání, její plnění zadání, to znamená rozpočtu, to znamená fungování klubu a tak dále, je vychovávat takovéhoto hráče. Dokázal ho nabídnout, k tomu slouží produkt Fortuna Liga. A Mojmír Chytil i se svým charakterem, se svým způsobem hry je naprosto ojedinělý v této lize. Takže Sigma má ten problém jediný, že teď bude nabízet naprosto nedostatkové zboží na českém trhu. Může si určit cenu, protože Mojmírovi Chytilovi končí až za rok smlouva. Takže ideální čas, ač bych samozřejmě ho rád viděl na Olomouckých Trávnicích, tak ideální čas ho prodat, protože ta tržní cena bude ještě obrovská. A Sigma nemá problém s tím, že by se jakoby měla strachovat po to, co bude. Sigma může být ráda, že za něho získá ty peníze, které jí pomůžou k dalšímu růstu. Sigma bude muset akorát dobře prodat, to pan Minář umí. O tom žádná. Je tam spousta věcí, které se mi nelíbí, ale tohle je jedna z věcí, co on umí. Dobře Chytila prodat, tomu věřím. A ty peníze ale dobře investovat. Dobrým scoutingem najít dobré hráče. A nebude to hned, ale časem si tu náhradu najít. Nebo ji najít ze svých zdrojů, o kterých ještě nevíme, že tam vůbec jsou. Protože tam jsou šikovní kluci, kteří tu šanci ještě nedostali. A budou se ho muset chytit. K tomu je tam trenérský štáb realizační, který zpracuje s tím mužstvem. Máme tým v druhé lize. A tu náhradu prostě budeme hledat. Ale jsme v pozici, kdy jsme čtvrtí v tabulce. Zajistíme ekonomickou stabilitu klubu prodejem Chytila. Budeme si moct dovolit nějakou levnou, dejme tomu, posilu, ale musíme se trefit, což se také nevždy dařilo. A pro Sigmu to bude jenom win, tato situace. Není to problém, je to win. A v neposlední řadě, což je asi nejdůležitější, jak už jsem zmínil, Mojmír Chytil je charakteruje tak skvělý kluk, profík, který na tom hřišti nechá všechno pro to mužstvo, že mu to moc přeju ten přestup. Já bych nebyl takový optimista, co se týče Sigmy jako David, protože ty jsi sice zmínil, že Sigma umí dobře prodat, to nerozporuju, ale Mojmír Chytil je oproti jeho předchůdcům, a tím myslím Jemelku, Kalbacha, Chorého, Zimu a tak dále, ve vyjednávací výhodě, protože právě proto mu za rok končí smlouva, tak ho teď musí zobchodovat. A to už jako úplně ne, tehdy si mohli dovolit i předržet toho hráče ještě půl roku, nebo prostě dostat Slávy do úzkých a za zimu dostat velký peníze. Jsem zvědavý na to, jak to bude teď. Je to zvláštní datum, že mu končí smlouva v prosinci 23, ale je to proto, že ji prodlužoval o půl roku skrz to loňské hostování v Pardubicích. A ano, já si myslím, že má před sebou poslední soutěžní zápas dresu Sigmy, a to osmifinále poháru toho 26. listopadu v Liberci, a tím se s Olomouci rozloučí. Prý existuje, nebo je to přání Sigmy, ještě ho nalomit k prodloužení kontraktu. Jenže David asi dobře bude vědět, že odchovanci jsou obecně a nahané jako fest bytí finančně. Není to jako ve Spartě, která i z mladého Ložka udělala nejlépe placeného hráče týmu, protože byl zkrátka nejlepší. Chytil je taky nejlepší hráč týmu, ale oproti některým prostě bere pakatel, a to i v porovnání s těmi, kteří nehrají nebo hrají špatně. Jenom proto, že vyrostl v jejím prostředím a že to tak mají nastavený a že někteří jsou jakoby zkušenější, starší a něčím si prošli. Ale to je jejich problém. Typickým příkladem je teď jeden hráč, nejmenovaný, taky se řeší prodloužení smlouvy, dostal nabídku na 150 tisíc měsíčně a 1,5 milionu za podpis. Na to se Chytil jakožto odchovanec jako na tuhle cifru nedostane. Tak to je pak jako složité, jenom pro některé, kteří to budou jako klukům některým vyčítat, že nejsou srdcaři a že odcházejí. Zpátky ještě k tomu. Slavia je pro mě favor číslo jedna. Už jsem mluvil o tom, že oni si zanalizovali, že tady ty typy potřebují. Proto mají na listu i Almášiho, i Vašulína, ale
Její problém je v tom, že každý týden se jí líbí někdo jiný, jo? Že to je takový jejich nešvar, že prostě těch hráčů nejradši by měli 50 a je tam, líbí se jim Ning, líbí se jim Durosin, Miss Carvine a oni prostě potřebují někoho, udělat si z někoho prioritu. Podle mých informací se začal vyptávat i Adolf Šádek, ale tam by to za mě a myslím si, že i pro hráče a i pro agenta dávalo smysl jenom ve chvíli, kdyby odešel Tomáš Chorý. To by, podle mě by to byla varianta jako kus za kus, že Mojmír Chytil k Tomáši Chorému nedává smysl. Jo? Že leda s nějakým příslibem nebo s nějakou vizí, že Tomáše klub pustí třeba v létě do zahraničí, kdyby si udržel výkonnost, kdyby si udržel čísla a kdyby se trošku sklidnil v soubojích. Ale jinak si myslím, že spíš bude směrován Chytil do Slávie, že tam já to cítím jako větší, nějakou jako vyzvíhy favorizoval a jenom připomenu, že v létě, pokud by nedošel teď zimě, tak v létě by mohl podepsat už jinde zadarmo, takže je to poslední šance. Slyšel jsem, že kasa není úplně na tom vyloženě dobře na Andrově stadionu, tak to prostě je, jak říkal David, takže mě to dává všechno jako do sebe zapadá, je ideální šance je teď. Třeba se ještě prosadí v reprezentaci, to asi by byl pan Minář rád, že by to zvedlo jeho cenu a tak by odcházel v jiné pozici. Poslední věc, ještě jsem se na to ptal včera i Václava Jílka a ten říká, no za mě, ale přesně jsem věděl, co řekne jako trenér. Za mě by bylo ještě lepší, kdyby dal ještě góly, odcházel ještě v pozici třeba nejlepšího střelce ligy, nebo neřekl to úplně takhle, ale prostě hráče, který jako fakt nás táhne, přicházel by do jiné, nebo přicházel by s jinou aurou jako do nového prostředí. Ano, ale víme, teď jsem říkal, jak je to s tou smlouvou, takže to už by bylo asi složité. A Michale, každý v tom klubu má nějakou roli. Trenér samozřejmě chce mít nejlepší tým, to znamená udržet Chytila, ale jednoznačně musí být jasné, že jeho nadřízený manažer, pan Minář, má jasné zadání udržet ekonomicky stabilní klub a to jenom podtrhuje to, co si přesně řekl. Kdy jindy prodat Chytila než teď? Nikdy jindy, protože pokud se to nestane v zimě, tak to bude manažerské selhání a já si myslím, že to pan Minář nedopustí. Já bych k tomu už jenom dvě poznámky. Ad Michal, jak zmiňovala z prodlužování Chytila potenciální v Olomouci. Já si myslím, že on by byl sám proti sobě i s ohledem na to, jakou má historii právě, řekněme, ta zlatá olomoucká mládež, kdy často ti kluci, pokud nepřišla tak senzační nabídka, která skutečně už přesvědčila vedení Sigmy, tak ti kluci tam zůstali vlastně díl, než bylo nutné a spousta z nich na to dojela. Myslím, že pro Mojmíra Chytila tohle může být takový ten zvýšený prst, že teď je ten ideální čas a že prodloužit smlouvu by ho tam mohlo uchytit déle, než on by si vlastně přál. A ještě bych řekl jednu poznámku k Davidovi, jak jsi říkal, že tam není žádný problém. Já s tebou naprosto souhlasím, že je to vlastně dar mít takovýho hráče, který tě posouvá vlastně spoluhráče i kolem. A to je vidět, že spousta kluků, kteří hrají kolem Mojmíra Chytila tou jeho pracovitostí a tím stylem hry se dokáže na tom hřišti prezentovat daleko lépe, než tomu bylo předtím, ale já tam ten problém vidím z pozice těch ambic. Když ti takhle výrazný hráč odejde, tak ta díra je natolik výrazná, že ju nezacelíš. Pokud netrefíš jako nenajdeš tu jehlu v kupce sena, že se ti podaří najít někoho, kdo ti okamžitě do toho týmu zapadne, ale když to vidíme v tom kádru Sigmy v současnosti, tak okamžitou náhradu kluci mě klidně potom opravte, já tam nevidím. A pokud se budeme bavit z pozice ekonomické, z nějaké pozice zdravé Sigmy, bezesporu žádný problém, ale pokud se budeš bavit z pozice asi i Václava Jílka, který by nejradši tu top 6 udržel, třeba dál postoupil v poháru, udělal si nějaký ten, řekněme, do CVčka další úspěch, tak tohle je naprosto zásadní jako trhlina a vůbec se mu nedivím, jako trenér bych řekl to, co říkal Michal, že ho to nepřekvapilo, to, co řekne, taky bych říkal, hele, nechci, aby Mojmír Chytil odcházel, ještě věřím, že mu tady můžeme něco dát. Z tohoto pohledu já to vidím jako problém, ale je to jinak samozřejmě dar, je to skvělý mít takovýho kluka v týmu. Pavle, ještě jenom, uhrála by Sigma, teďka realisticky, když můžeme si klidně udělat anketu mezi sebou. Uhraje Sigma, protože první, druhý a třetí flag jsou out. O tom se nemusíme bavit. Jediný pohárový flag je čtvrté místo, teda jestli vůbec, jestli se nepletu. Uhraje Sigma čtvrté místo i s Mojmírem Chytilem? Já řeknu, že zázrakem za mě.
Nebo respektive s velkou pokorou, s velkým kusem štěstí sportovního a tak dále. Ale ekonomicky to, co zmínil Michal, my musíme naplnit kasu. My musíme z něčeho žít tak, aby zůstaly zachovány majetky klubu, aby jsme se nemuseli pouštět tou cestou, že zase něco prodáme a tak dále. Takže za mě naprosto klíčové prodat Chytila. A jestli skončíme čtvrtý, pátý, šestý, nebo nedej bože sedmý, osmý, furt se musíme dívat na ty aspekty, co ten klub chce. A Sigma, Olomouc, jejím hlavním cílem je vychovávat kvalitní hráče, pouštět je do světa, ekonomicky zůstat v nějakém režimu zdravého klubu. A to je přesně ten důvod, proč nejenom umožnit Mojmírovi přestup jako osobě, že opravdu, jak jsem zmínil, charakterově skvělý člověk, tak i zachovat stabilitu toho klubu. Takže jestli skončíme čtvrtý nebo desátý, v tuto chvíli je důležitější zachovat stabilitu. No pokud Sigma k tomu přistupuje takhle, že neřeší, jestli bude čtvrtá nebo desátá, tak rozhodně. A dívej, já jako souhlasím s váma, nebo vlastně se tady shodneme, že prodat Mojmíra Chytila teď je naprosto ideální čas, jak pro klub, tak pro hráče samotného. Já se tady spíš bavím jako potenciálně tu teoretickou možnost toho čtvrtého místa, kterou, jak říkáš, je... Teď se budou, já počítám, že na jaře se začnou probouzet týmy jako Slovácko, Baník půjde nahoru, počítám. Vůbec by mě nepřekvapilo, kdyby Jablonec daleko víc kousal. Naprosto se mnou souhlasím, ale pokud by zůstal Mojmír Chytil, tak ta teoretická možnost zůstat třeba v té top 4, top 6 je, pokud Mojmír Chytil odejde, tak si myslím, že okamžitě padá. Ale zmínil zásadní věc, tak která je pro Olomouc hlavní a i hráče samotného. Je to můj náhled na věc, co se Olomouce týče. Já si nejsem jist, že úplně přesně takhle přemýšlí všichni, ale a nikomu to nepodsouvám, co se týče strany Sigmy Olomouc, ale myslím si, že to je správná cesta těchto klubů, které se pohybují na, řekněme, uprostřed tabulky Fortuna ligy a primárním cílem je být co nejdříve zachráněn. Takže to je takový jenom můj návod, jak bych se zachoval já v pozici někoho, kdo by mohl dění v Sigmě Olomouc ovlivňovat. Jenom malé doplnění, jak říkal Pavel, jak mluvil o té smlouvě, tak malé procentičko naděje na to prodloužení nechme olomouckým fanouškům. Slyšel jsem ale, že tam je jeden důležitý předpoklad a to, že Sigma by dala Mojmíru Chytilovi nejen samozřejmě vylepšila podmínky, ale dala mu tam výstupní klauzuly. Aby ten klub měl jasně, jako jasně danou vizi, například, kdo dá 800 tisíc euro nebo milion eur, tak prostě jdeš. Jo? Ale Ladislav Minář dřív o tom veřejně několikrát mluvil, protože někteří kluci to mívali, pak se to strašně omílalo v novinách, oni tím manévrovali, ale oprávněně, když je to na papíře, tak je to prostě fér. Ladislav Minář to už nechce dávat. Tam já si myslím, že budou jako třenice, nebo bude jiná cifra pro české kluby, jiná pro zahraniční, ale slyšel jsem, že jakoby tohle ještě se může řešit. Byť stojím si za tím názorem, že typu Slavy. Jenom tak. Mojmír Chytil je s Ondřejem Zmrzlým v nominaci na ty přípravné zápasy. Tak mě zajímá, Michale, zaprvé, zda to vidíš úplně logicky, tahle dvě jména, že se tam objevila, a pak zda máš takové informace o tom, že by se třeba v případě Sigmy nemuselo jednat o konečný stav? Tak ti dva asi ano, akorát jak Pavel zmínil, že Jurásek a spol jsou mimo, tak logicky další volba Ondřej Zmrzlý, kterého Jiří Chytrý a spol sledovali už loni na podzim, on byl i v hledáčku Slávie, nakonec to paradoxně vyhrál ten Jurásek, ten interní mini souboj o levýho beka. Teď to vypadá, že interní souboj o levýho beka v repre i díky vlastně 21 a podobně vyhrává Zmrzlý, což je takový vtipný. Je to samozřejmě, jak jste říkali, kluci, je to tím tou spoustou absencí, že to je něco, jak bylo tehdy proti Skotsku COVID a spol, ale mně se tady ty příběhy prostě líbí, jo? Já jim to přeju a mnohdy se jako by i raději podívám někdy na zas něco trošku jiného. Bavilo by mě, kdyby ta nominace byla ještě trošku zajímavější, některá jména mohla dostat, si myslím, i odpočinek, ještě trošku víc bych se zabýval v lize některými hráči. No a když jsi to zmínil, Ondro, tak měli by být do nominování ještě Antonín Růsek a Jan
Navrátil. První už tam byl právě proti tomu Skotsku, asi se nemýlím, tak když se dobývalo, tak on tam nastoupil na závěrečných pár minut a ze standardky trefil tyčku hlavou nebo břevno nebo něco takového. Pro druhého by to měla být ve 32 letech premiéra, což je pro mě překvapení. Nemyslím si, že má až takovou formu. Včera sice vítězný gól, ale asi se líbí, jak je pracovitý a asi hraje roli to, o čem jste se kluci bavili, že prostě Sigma je čtvrtá, no, že se to asi líp obhajuje, než kdyby jsi vzal mladíka z Pardubic nebo ze Zlína. A ještě Davide? Já musím trošku nesouhlasit s Michalem, když to řeknu. Za mě chytil by měl být nároďáků, i kdyby byl v té nejsilnější sestavě. A co se týče Ondry Zmrzlýho, tak si myslím, že ten potenciál na repre taky má, že by tam měl být. Ať jsem patriot, tak musím říct, že v poslední době nehrál ve vrcholné formě na to, aby byl nominován do reprezentačního týmu. Nemyslím si, že ta nominace přišla v pravou chvíli. Samozřejmě je to ovlivněno okolnostmi, ale myslím si, že na druhou stranu ho to může nakopnout k lepším výkonům, než předváděl v poslední době. Za mě ten potenciál dlouhodobě byl, před rokem byl. Opravdu si myslím na hraně reprezentační formy, i když ten nároďák byl v nejsilnějším složení. Momentálně si myslím, že jeho výkony jsou trošku za nebo respektive za mojím očekáváním a dokázal bych si představit jeho lepší výkonnost. Ale přeju mu moc nároďák, přeju mu to, ať se odrazí zase k výkonům, kterého zdobili v době, kdy byl v největší formě. To obecně se netýká jeho, ale vadí mi, že do poslední dobu do národního týmu jsou povoláváni hráči, kteří nejsou ve formě. Ale nebavíme se o úvodních nějakých 13, 14, 15 lidech toho základního kádru, kdy samozřejmě hráč není celý život ve formě, ale je 10 let nároďáků. To chápu, že jsou tam stabilní hráči, kteří jsou zvyklí na systém, znají trenéra, mají jeho důvěru, je to jiná situace, ale ti hráči na hraně nominace často, dejme tomu od nějakého 18. do 24. 23. místa, jsou velmi zvláštně podle mě poslední době vybírání. Nejsou vybírání podle formy, možná tam hrají jiné věci, ale já si dokážu představit v nominaci hráče s aktuální dobrou formou, dejme tomu měsíční formou, dvouměsíční, hrající za dobré týmy, a ne to, co se děje v posledních nominacích, řeknu, na pozicích číslo 20 až 23, které samozřejmě nejsou až tak důležité pro daný zápas kvalifikační, vždycky hrajete s 13, 14 lidmi, ale jsem docela rozčarován, jaké nominace se poslední dobou objevují. Mně tam, Davide, taky chybí Květ, Havlík, Kubala a spol, ale to bychom se mohli opakovat, jaký Fatscher udělal bordel s tím Molkapem, to ať se na mě nezlobí, jo. Taky to hraje prostě roli. Čistě názorová věc, nemusím mít rozhodně pravdu, přijmu jiné uhly pohledu, ale vidím to tak, že třeba Honza Navrátil se vší úctou k tomu, jak hraje, a možná střím do vlastních, tak prostě nemá čísla a ta nominace mi přijde na úkor jiných hráčů, třeba řeknu mladých hráčů, kteří v lize nastupují, tak mi přijde divná. I když ta perspektiva dostat se do toho zápasu z pozice náhradníka pro tu reprezentaci není až tak velká. Michale, ještě golmanská otázka. Při zranění Matouše Macíka teď chytá Jakub Trefil. Jak to vidíš dál, tenhle jejich souboj? Ještě tam je vlastně Tomáš Diganě. No, je to trošku ve hvězdách. Hodně bude záviset na tom, jestli Matouš Macík prodlouží smlouvu. Končí mu v červnu 23. Řeší se to, teď v létě měl zájem Slovan Bratislava, nevyšlo to. Jako volný hráč on by měl samozřejmě skvělé manévrovací možnosti, ale musíme říct to hlavní, že on už 3 měsíce nechytá kvůli zranění. Situaci mu to dost jako komplikuje tu vyjednávací pozici a on si musí teď vyhodnotit, co je pro něj lepší. Na jaře mu bude 30, ideální brankářský věk, má před sebou podle mě vidinu ještě nějakého jako životního kontraktu, ale musí být zdravý. A když to otočím jako do pozitivna z hlediska Hanáků, tak ať už to dopadne jakkoliv, tak Sigma nemusí být jako vůbec v obavách, protože jak Jakub trefil, tak ty jsi zmínil sice Tomáš Tiganiu, já řeknu spíš mladšího Tadeáše Stopena, podle mě dosahují jako prvoligové úrovně tady ti dva mladší odchovanci.
A nebo to taky může dopadnout tak, že Macík odejde už v zimě, byť vlastně celý podzim promarodil a Olomouc za něj dostane alespoň nějaký pakatel, taky lepší než nic pak v létě. Nebo prodlouží a domluví se na té výstupní klauzuli, jak jsem naznačoval, nebo příslibu odchodu v případě zajímavé nabídky. Jako to jsou, je to otevřený. Myslím si, že nejdřív, nebo co mám zprávy na začátku podzimu, Macík byl jako rozhodnutý odejít, změnit působiště, jít za lepším. Myslím si, že ho i štvalo, že nevyšel ten Slovan Bratislava, ale samozřejmě tím, jak jsi 3 měsíce zraněný a vidíš, že to není úplně ve fotbalovém světě jednoduchý, tak tu nabídku si mi teď zvažuje čím dál víc. Jo, ještě je třeba doplnit, že on z Ružomberoku tehdy přicházel v situaci, kdy měl půl roku do konce smlouvy a nějak byl domluvený se Sigmou s tím, že v létě by přišel zadarmo. Ale už oni se domluvili ty kluby už v zimě, Ružomberok dostal aspoň nějakých 500 000 korun, myslím, že to nebylo ani milion, bylo to kolem 500 000, 300 000, takže kdyby on odešel jakoby i nedej bože pro Sigmu v létě za nula, tak by to nebyla taková ekonomická ztráta, jako byl třeba Pablo González, jo, když to řeknu. A za mě je to výborný golman, otázkou je, co teď s těma mladými a v jaké formě se samozřejmě vrátí. Ještě mě, kluci, na závěr tohoto bloku zajímá váš názor na poměrně tristní návštěvnost. Když se na to podíváte, tak v průměru nějaké 2000 lidí, nejvíc se tam vyhypovalo lidí snad na Slávy, to bylo okolo 7000, ale jinak je to bída. Tak co s tím? Řeší to nějak vedení Sigmy? Já jsem se včera s klukama na tribuně v Brně bavil, jak je to trápí. Je to trápí, říkají, že 2500 je prostě jako tristní číslo. Že kdyby bylo 5 jednou, jako stálá průměrná návštěvnost 5000, tak by to bylo fajn. Na druhou stranu, jako teď třeba na Bohemku v Ostravě dorazilo 7500 lidí, ale Ostrava je 3x větší. No a 2,5x3, jestli dobře počítám, je 7,5, takže jako tady tou selskou matematikou to není takový rozdíl Olomouc a Ostrava, i když ta základna jiná. No tak důvody jsou v první řadě výsledky a výkonnost. V sezóně 2017-18 se lidi v Olomouci bavili fotbalem, dorazila za odměnu Sevilla a Spol. Pak si myslím, že i sázka na odchovance Sigmu samozřejmě obecně dlouhodobě za výchovu musíme pochválit, ale já pořád cítím rezervy v tom, že je to můj subjektivní názor, ale hráči jako Košťál, Fendrich, Sedlák podle mě nejsou lepší než Matoušek, Zlatohlávek, Slavíček, Uričové a podobně. Jo? Zřejmě na to narážel i v neděli na tiskovce trenér Václav Ilek, když řekl, že už nechtějí cestou rozšiřování kádru, ale zkvalitnění. Jo, opravdové posily do základu, od kterých se mohou mladí učit, ano, ale jinak ne. V létě se to jakoby už moc nepovedlo, když nepočítám Filipa Zorvana a Jakuba Pokorného na závěr, tak jako Digania odháněl, to nic. Ventura je zraněný je i prodloužený Grešák a tak dále. No a v neposlední řadě, to asi na to doplní David, prostě tady je negativní nálada už jako z posledních let vůči olomouckému klubu, vůči managementu, dokrát se sestoupilo, lidi se nestotožnili s novým vedením a jako nevidím moc, nemám úplně jako světlo na konci tunelu osobně v hlavě, protože tím, jak tady žiju a vím, jak se lidi k tomu staví, že jako Sigma je nezajímá kvůli některým lidem, kvůli tomu, že si nenechá vstoupit do managementu, do vedení bývalé hráče, protože by chtěli rozhodovat zase, samozřejmě pokud by dávali peníze, tak by chtěl mít někdo rozhodovací pravomoce a podobně. Je to jako dlouhodobě složité téma a já nevidím světlo na konci tunelu a podle mě jsou jako, ať se na mě nikdo nezlobí, ale keci, že hledají nového majitele a mecenáše, protože standardní stav jim některým lidem absolutně vyhovuje. Bohužel jsou pak bití fanoušci, protože, jak říkal David, každý rok, ne-li půl rok, musíš prodat nejlepší hráče a sportovní úroveň samozřejmě uvada. Ale Michale, pojďme to ten fanoušku říct. Já jsem patriot, já jsem velký olomoucký patriot, velký fanda Sigmy. Nechybím samozřejmě nebo v drtivé většině zápasů tam nechybím. A to, co se poslední roky jakoby pro ty fanoušky a směrem k médiím komunikovalo ze strany Sigmy, ze strany vedení Sigmy, nebylo úplně nejšťastnější. Do dneška se tváříme, že všechno je zalité sluncem Sigmě a ti fanoušci nejsou hloupí.
Kdyby se jim správně komunikovaly věci, i ty negativní, i ty pozitivní, viz Roman Hubník, ikona, plus veškerý bývalí hráči, kteří v Olomouci končili kariéru, tak nikdy to nebylo šťastné. Nikdy, vždy to bylo velmi mizerně vykomunikováno k veřejnosti a ta veřejnost není hloupá a cítí, že tam ty problémy jsou. Za x posledních let Sigma se zbavovala majetku, přitom stále udržuje v dnešní době vyrovnaný, velmi vysoký rozpočet, nakupuje hráče, kteří se zde dlouhodobě neprosadili na úkor vlastních odchovanců. A nikdy jsme neslyšeli proč. Třeba ta vize je dobrá, třeba v tom někdo z manažerů vidí správnou cestu, ale pojďme to říct těm fanouškům. A ta komunikace Sigmy, vedení Sigmy k fanouškům poslední roky od, dejme tomu, roku 2018 se vyli, je velmi tristní a ti lidi nejsou hloupí. A možná je to jeden z důvodů, proč na ten stadion s jich poslední dobou našlo cestu velmi málo. Já, jestli bych mohl poradit, buďme víc otevřenější k fanouškům Olomouce. Buďme transparentnější, vysvětleme jim přesně, co se v tom klubu děje, jaké jsou naše záměry, co chceme dělat, kam ten klub chceme směřovat a možná nás pochopí a vrátí se na ten stadion. Protože momentálně důvěra ve vedení olomoucké Sigmy v řadách veřejnosti je opravdu taková, že chodí 2000 fanoušků na zápasy. A je to velká škoda, samozřejmě někdy jsou slabší zápasy, ale dlouhodobě olomoucký fotbal by měl být výstavní skříní města a mě z toho podporuje docela zásadně, takže pojďme vysvětlit, co chceme dělat, jak to chceme dělat a pojďme ty fanoušky dostat zpátky na stadion, zasloužili by si to. Pájo. Co? Já si myslím, že k tomu kluci řekli všechno potřebné, tak navíc oni znají jakožto hanáci tělem i duší, tak znají to prostředí daleko lépe, než já jsem tam akorát studoval 3 roky na vysoké škole a už jsem nějaký rok od tama, takže já si myslím, že otázku fanoušků v Olomouci na to budou vidět kluci daleko lepší odpověď než já. Ale když vidíme, jako jak se Sigma prezentuje, že na 4. místě, tak jenom z pozice obecnosti v celé lize by bylo fajn, kdyby chodili lidi i tam, protože vidíme, že když ti dojdou fanoušci na stadion, tak ten fotbal může být horší, ale ta atmosféra tě do toho vtáhne, máš z toho ten daleko větší požitek, než když máš třeba o krapku lepší fotbal, ale ty ochozy jsou prázdné, slyšíš tam vlastně každý slovo a bylo by fajn, kdyby český fotbal nebo potažmo česká liga v tomhle byla navštěvovanější, ale kluci k tomu pověděli své. Ještě mě napadá, kluci, poslední věc k Sigmě, dosti nestandardní termín vlastně už během mistrovství světa v Kataru, co se týče pohárového utkání v Liberci 26. listopadu, důležitý zápas, tak když jsem se ptal na Baník se Spartou, tak jak to vidíte tady? Já bych je za to pochválil, že se domluvili, Liberec má nějaké kluky v 21, jestli se nemýlím, Sigma teď má vlastně reprezentanty v Ačku, no tak na sebe půjdou, já vím, že to je nestandardní termín, jak říkáš, ale půjdou na sebe pak v plné palbě a určitě lepší teď listopad, než dejme tomu nějaký únor v Liberci, jo? To nevíme, jak to tam vůbec bude vypadat pod sněhem, v mrazu, v blátě, takže já jsem rád, že kluby našli shodu, jo, já budu stručný. Já se po to jenom podepíšu, tady zvítězil zdravý rozum, dva subjekty mezi sebou se dohodli, může to být teoreticky i na obrazovkách České televize nebo jiné televize a ten zápas může být zajímavý tím, že se v tu dobu ten český fotbal nehraje. Takže já kvituji a jsem rád, že se domluvili na tom, že budu hrát nejsilnější sestava, protože v tom poháru opravdu jde o hodně. Navíc můžeme to brát jako střícný vlastně krok k samotným hráčům, že díky tomu, že se kluby domluvili takhle, že si to posunou o ten týden, tak právě hráči jako Mojmír Chytil, Ondřej Zmrzlý a Antoní Rusek třeba s Janem Navrátilem mají tu možnost si obléct reprezentační trest, minimálně absolvovat ten reprezentační stráz, potažmo liberečtí hráči, nebo v Liberci je to, že jo, Plechatý, jo, který si zase zkusí reprezentaci, takže jako z tohohle pohledu kluby udělali vstřícný krok a velice vlastně chválihodný krok vůči hráčům, kteří tak můžou mít minimálně zážitek.
OK, posloucháte Football Focus podcast. Na závěr si dáme takové telegrafické bilancování, jelikož, jak jsme říkali, podzim je na konci, no a my už víme, že Plzeň se svými 39 body je půlmistrem o 2 body před Sláví. Zaslouženě, Pájo? Zaslouženě, Ondro. Klasika. Hele, když vezmeš, samozřejmě můžeme vzít potaz body, má jich nejvíc zaslouženě. Ne, ale dívej, Plzeň si udržela ten standard, která měla i v minulé sezóně, kdy dokázala hrát pragmaticky, kdy dokázala hrát účinně, mnohdy minimalisticky, ale fungovalo to a zaslouženě v tomhle směru došla k pozici půlmistra, ač já si pořád myslím to, co jsem říkal na začátku sezóny a umocňuje to ve mně, ta situace, která nastala vypadnutím z poháru, ne Plzně, ale vypadnutí z poháru Slávie, a pro mě ve zbytku sezóny nadále zůstává favorit Slávie a právě ten konec sešívaných pohárech to ještě víc umocňuje, protože si myslím, že kvalita je na straně týmu z Edenu, řekl bych i šíře kádru, a sám jsem velice se na to z tohoto pohledu na to jaro těším, protože to bude úplně něco jiného, než jsme doposud měli v posledních letech, právě z toho, že všechny týmy, které budou bojovat o titul, jsou mimo poháry a můžou se čistě koncentrovat jenom na nejvyšší soutěž, případně domácí pohár. A tohle bude trošku jiná záležitost, než když jsme viděli pak, jak Slávie třeba musela s postupem do čtvrtfinále Evropské konferenční ligy pracovat s kádrem a zraněními, jak bude zasahovat do ligy. Na tohle se velmi těším, ale pro mě Plzeň zaslouženě, ale favorit pro mě zůstává o titul, v boji o titul v Edenu. Davide, mluv. Tak za mě zaslouženě souhlasím de facto s tím, co řekl Pavel. Plzeň si drží dlouhodobě velmi dobrou, hlavně tu bodovou výkonnost. Je spousta kritiků, kteří kritizují jejich styl fotbalu, ale on je účinný. Tak to poskládali tým, mají skvělou osu pro Českou ligu. Staněk, Hejda, Kalva, Chory, případně Kliment, když byl zdravý. Na to se nabalují další hráči, takže za mě zaslouženě Plzeň první. Já před sezonou jsem na rozdíl od Pavla typoval na titul Spartu. Řeknu, že mi do toho hodila vidle teď Slávě tím, že vypadla v poháru, protože tím naprosto výrazně stouply šance na titul. Myslel jsem si, že na jaře bude honit dva zajíce a titul si nechá utíct. Sparta se lehce dotáhla do toho boje, nicméně myslím si, že ten můj typ byl špatný na začátku sezóny a Plzeň si to rozdá ze Slávy. Tak můžu opravdu jenom podepsat oba kluky. Stojím si za svým letním typem a to je mistr Slávia a jsem zvědavý, jak to, jestli to opravdu bude už jenom o těch dvou. Já typuju, že ano. Spartě tolik nevěřím. Mám jí úroveň, v mých očích je úroveň níže než tyhle dva týmy, ale na druhou stranu věřím, že další pauza, teď tím spíš je docela dlouhá, trenéru Priskému pomůže ke zlepšení. Jo, že zase uvidíme zase o něco lepší Spartu, nějaké konkrétní principy hry, takže na to jsem jako zvědavý, ale nepočítám, že by se zapojila do boje o titul. Když jsme u Plzně, tak Johnny Carter píše, zda se můžeme vyjádřit k nepotrestání Tomáše Chorého. Disciplinární komise řekla, že ho nebude a vlastně ani nemůže trestat. Jaký je váš názor na tuhle kauzu? Potvrdilo se, že Adolf Šádek je nejmocnějším mužem v českém fotbale a víc bych se v tom nechtěl babrat. Já nebudu tak až brát v potaz ty zákulisní věci, protože to jsou jasné regule. Fačru opět bych se zamyslel, proč nemůže být Chorý potrestán, protože za mě to bylo opravdu skandální. Nedokážu pochopit, že rozhodčí Franěk doteď tvrdí, že to nebyl úmyslný faul, že si stojí za svým rozhodnutím. Za mě je to skandál a na vyhození rozhodčího Franka z celé listiny. Stejně tak je pro mě skandální, kdy se Radek Příhoda
sejmul ze sebe odpovědnost nad Varem tím, že řekl, že ho vlastně neovládá ty tlačítka tam, ale to, že jsou to jeho rozhodčí, že Franěk spadá pod jeho komisi a je naprosto opravdu zopakuje skandální, co se v Plzni stalo. A nepotrestání červenou kartou, nepotrestání chorého, minimálně 5 zápasů jako Kuchtu, tak si myslím, že tady došlo k obrovskému pochybení a kardinální chybě ze strany komise rozhodčích, rozhodčího Franěka a celého systému, protože zde mohlo jít opravdu o trvalé následky na zdraví Serencena. Naštěstí se tomu tak nestalo. My jsme k tomu obsáhle se bavili v posledním podcastu a já jsem už dopředu varoval, že dle právě těch regulí, které jsou a kterými vlastně disciplinární komise vlastně, s kterými pracovala, takže to může dopadnout přesně tak, jak to dopadlo. Tam měl Tomáš Chorý dostat 5 zápasů, protože to bylo, jak říkal David, jako naprosto nepochopitelný zkrat, který ohrožoval zdraví proti hráče. Je to já bych skandální bych označil, kdyby ta možnost nebo ty pravidla byly jasně daný a bylo by to lehké k tomuhle principu přistoupit nebo k tomuhle kroku. Za té konstelace tak nebylo. Za mě je to dost spíše smutný, že hráč, který se zachová na hřišti takhle, ohrozí zdraví svého protihráče, tak odejde z toho bez jakéhokoliv trestu a může pokračovat dál a může být vlastně dosti zásadním prvkem, proč třeba Plzeň se udrží v boji o titul. Je to smutný. No. Naprosto respektuji, že nemohl být potrestán. To není skandální. To je jenom o tom, aby s vás možná se zamyslel nad tím, jak předělat svoje pravidla a regule, ale skandální se myslel to, že rozhodčí Franěk naprosto selhal. To, že VAR, respektive rozhodčí, kteří sedí u VARu, spadají pod komisi rozhodčích pana Příhody a to, že jsme celý týden minulý řešili to, jestli pan Beneš tam dodává klávesnice, na které on ťukají, nebo zajišťuje, aby ten kabel byl dobře napojený do toho přenosového vozu. Nemají nic společného s tím, že rozhodčí Příhoda a další lidé sedící u VARu spadají pod komisi rozhodčích. A pan Příhoda, já mu fandím, velmi mu fandím, myslím si, že ano, ale svoji, řekl bych, skvělou interpretací v pořadu Tiki-taka, tuhle zodpovědnost a šlendriánství sejmul z těch rozhodčích, kteří tam seděli a přesunuli úplně jinam mimo zorné pole veškeré veřejnosti. A celý týden jsme řešili, kdo je nějakým garantem, ale ne to, že záležitost chorého i další záležitosti, které jsme řešili v minulých týdnech u VARu, by viděl i slepý. Měla by to Sparta ještě nějakým způsobem řešit, ještě dál nějak rozmazávat, Michale? Já myslím, že to nemá smysl. Tak, jak jsem odpovídal před chvíli, já si myslím, souhlasím s vámi, kluci, je to všechno jako blbě nastavený, měl by se úplně o něčem jiném přemýšlet, jak to, pojďme to změnit, aby k tomuhle nedocházelo, nebo když dojde, tak aby jsme měli jasný nástroj, abychom dali veřejnosti i hráčům najevo, že takhle ne. To je jediná debata, to jestli teď Sparta do toho bude dál jako tepat, myslím, že už to ani nemá smysl upřímně, ale pojďme se bavit úplně po té podstatě, proč my to vůbec řešíme, abychom to jako tomu předcházeli, pojďme něco jako změnit, to je, jak říkal David. Míšel, nástroj neexistuje. To, že pan Franěk tohle neviděl, na to neexistuje žádný nástroj, žádná elektronická tuška, lupa a tak dále. Tohle viděl opravdu každý, si myslím. My jsme se nepochopili, David, to s tobou naprosto souhlasím. Já jsem potom myslel, ať teď je to v regulích, bohužel, ty jsou blbě nastavené, pojďme se pak bavit, ať je teda Choras potrestán. Tohle s tebou naprosto, to je skandální, ne, tam není o čem. Tak si rozumíme, jsem rád. Kluci, jaký bude vývoj v té zbylé šestici? Teď tam máme, jak už jsme dnes říkali, Sigmu, je tam Hradec, uzavírá to Boleslav, ale mohl by dělat v úvozovkách neplechu Baník. Kdo další podle vás? Za mě pořád Slovácko, který teďka bude bez poháru a čekám, že jestli se některý tým začne zvedat, tak je to právě Slovácko. Na začátku sezóny jsem typoval do té top 6 Jablonec, který zatím to má hodně nevyvážený ty výkony, ale já si myslím, že ten kádr je pořád dostatečně kvalitní a pokud dojde k posílení zejména v defenzivě, tak by i Severočeši mohli jít nahoru.
A tady pro tenhle boj o ten čtvrté pozici a dále je naprosto zásadní jedna věc, a to jsou přesuny v zimě na trhu. Protože když se bavíme třeba o Hradci, mluví se o zájmu o Kubalu, mluví se o zájmu o Vašulína, že jo, Michal tady zmiňoval, kdyby tihle hráči třeba odešli pro Hradec, obrovská ztráta hnedka na start. Mluvili jsme tady o Signě, Mojmír chytil potenciální odchod, Baník, uvidíme, co se bude dít v Baníku, jestli třeba přijde kvalita, nebo třeba odejde Plavšič, zase výrazně může poznamenat. A pro tyhle týmy bojující o ten druhý sled, řekněme, to bude naprosto zásadní, co se bude dít v zimě. Potom, myslím, že na začátku jara tomhle bude mnohem moudřejší. Ale jenom to vypovídá ta situace, která je, kdy mezi čtvrtým místem a 14. máš nějakých, já nevím kolik, 8 bodů, 9, něco takového, tedy úplně zanedbatelný rozdíl. Jenom to vypovídá o tom, jak vlastně ty favoriti na tyhle posty se nedostali do formy, poznamenalo je to a celkově ta soutěž je strašně vyrovnaná v tom, když nebereme odskočený předek a ani vlastně nejde říct úplně ztrácející zadek, když vidíme, že zejména Pardubice se trošku probírají a u nich bude taky dost zásadní, co se bude dít v zimě. Já tam vidím jako jasného skoka na Slovácko, přesně co Pavel zmínil, Baník a o ten zbytek se bude prát Liberec, možná Sigma, doufám, že Sigma a Mladá Boleslav, možná podobné týmy. Vy jste mě to všechno vyzobali, hoši, nechte mě někdy odpovědět jako první. He, Baník, Slovácko, a jako jenom k té Sigmě, já si pamatuju, jak pod Radoslavem Látelem taky jednou přezimovali čtvrtí, David Budovi, to je nedávno, a pak skončili někde desátí, tam je to jako strašně na vodě. Jo, nejen tím chytilem, ale celkově, a hlavně takhle, jako takhle nadupanou tabulku já nepamatuju, ale o to je to pro mě zábavnější i z hlediska těch typů, jo, když jsme, jestli někdo z nás před sezónou neřekl nebo netypoval, kromě Pavla teda Jablonec nahoru, tak ještě Zlín nebo Pardubice, tak zbytek ještě těch typů furt žije. Kromě tady těch tří nebo dvou klubů, tak když někdo řekl všechny ostatní další, že budou v první šestce, tak furt žije. To je na tom to hezký. Michale, koho bys označil za nejpovedenější posilu a největší překvapení dosavadní sezóny? Tak překvapení, myslíš týmové třeba, tak já pochválím Bohemku, protože mě baví. Padá hodně gólů, hodně šancí, hodně jich dostávají, hodně jich dávají a když si jako nezaujatý fanoušek fotbalu pustím její zápas, tak vím, že se budu víceméně 90 minut bavit. Atraktivní způsob hry, sympatický trenér Veselý, na tiskovce zase v sobotu odpovídal velmi, velmi zajímavě, baví mě ho poslouchat, hezky nad tím přemýšlí, že chce být náročnější, nechce hrát s Bohemkou o záchranu a podobně, zároveň klukům přeje posuny, myslím Květa, Hronka a další, takže Bohemka, kdybych měl říct hráčské překvapení, asi nepřekvapím jako Březníček, já jsem nečekal, že bude z 11 góly půlmistrem, co se týče kanoníru, klobouk dolů a to je asi vše. Víš, já si úplně začínám bát, že máme podobné názory na fotbal, protože tu Bohemku tam mám taky a to hlavně, že se prezentuje fotbalem po zemi, kvalitním fotbalem, moc se mi líbí Květ na vrchu a celkově hra Bohemky, takže až se toho děsím, že jsme se párkrát zhodli tady v tom pořadu, a, protože samozřejmě není tajemství, že se osobně známe a o fotbale diskutujeme. Je třeba dodat, ano, že to je výjimečný, že často jsou naše debaty velmi rozdílné. Ano, a velmi často končí bez ahoj, ale co se týče toho přestupu, tak rozhodně Plavšič zapadá do té kolonky povedených přestupů. Ale já jsem strašně rád, že vlastně zůstal jsem na tohle poslední a nevyhrali jste mi ani jeden to, co jsem chtěl říct. Za mě klub, který mi překvapil nebo překvapil, no, je Hradec Králové. Po tom, co jim odešel Mejdr, po tom, co jim odešel Vakanova, po tom, co jim odešel, ježíš, ten stoper, jméno Král, tak jsem čekal, že východočí, že s tím budou potýkat daleko více a že si ten standard nedokáží udržet tak dobře. A vidíme, že naopak to, jaké posily přišly jako náhrada, to, jak se s tím trenér Koubek společně s realizákem a společně s kádrem vypořádali, za mě klobouk dolů. Hradec je taky zábavný sledovat v některých zápasech. A stále mě udivují, že takový ten prvotní nováčkovský elán dokázali přenést do toho, že pokračují v nastaveném standardu. A jméno je pro mě Ning Steplic. Pro mě do té doby
poměrně neznámý fotbalista, který neuvěřitelně vystřelil a je vidět, že mu strašně pomáhá, nebo strašně, že ho posunul i trenér Jarošík tím, že v Teplicích chce hrát fotbal, že nechce hrát nějakou, jako, nějaký prešov poctivej. A myslím, že zejména o něj bude, nebo zejména mimo ty jména, které jsme tady zmínili, tak on je zrovna na radaru těch nejvyšších a nejlepších klubů v Česku. Vůbec by mě nepřekvapilo, kdyby v zimě došlo k nějakému posunu. Ale a jinak, jak, hele, jak, a to, co říkal Michal, bych podepsal, Jakub Řezníček, to, co on dokáže na tom hřišti, a ten se tím fotbalem prostě baví, jo. Padá mu to tam. Já si pamatuju, že jsme na začátku roku jsem typoval, podle mě Michal taky nejlepší střelec soutěže, Jan Kuchta, Jakub Řezníček nám všem ukazuje, že, jako, že rozhodně ještě nepatří do starého železa. Toho Ninga si mi vyzobl z kategorie posil, mně se vždycky líbí spíš ty low-cost příběhy. Dosky ve Slovácku se mi líbí, Ali v Brně. Zmínil z Hradec, tak Kubala, Hradec na něho uplatnil opci Slovácku za nějakých 4 miliony korun, myslím, že. A myslím, že na to v budoucnu jako velmi hezky viděla. 23 let, zajímavý útočník. A musím říct třeba i fan Burena. Já jsem ho měl v kategorii, už jsem to i říkal, takého toho pracovitého dřeváka, ale to, jak zakončoval tenhle podzim, jak mu sedl styl Luboše Kozla v Liberci, tak mě taky překvapil. Davide, který tým a hráč tě naopak nejvíce zklamali? Tak já musím říct, že největší zklamání asi pro mě je Zlín. Já jsem čekal, že letos budou lepším týmem, než doteď ukazují. Jasný kandidát se vstupu, katastrofální výkonnost. Zlín je prostě pro mě obrovský zklamání i z toho pohledu, že jsem Moravák a že jsem jim přál. Připadlo mi, že Zdeněk Grigera spolu s managementem odvádějí v posledních měsících velmi dobrou práci, nikoli se to nepotkalo s žádným účinkem na hřišti a Zlín působí velmi zle na hřišti. Měl jsem možnost je několikrát vidět a nemají jediného hráče, který by mě zaujal. Takže tady bych nazval Zlín, a co se týče jednotlivého hráče, neřeknu hráče, který by se mi nelíbil, on se mi líbí, ale zklamal mě Kuchta tím zákrokem na těch 5 zápasů, co dostal z toho. To tam taky nepatřilo do toho fotbalu a i přesto, že se mi jako hráč líbí velmi ufandí, myslím si, že to bude obrovská posila pro Spartu, tak momentálně tím, že 5 zápasů nemohl hrát, Spartu velmi oslabil. Já bych dal zklamání za první polovinu podzimu Baník, za celkový Jablonec, protože si myslím, že to není tým, který by měl hrát 14. místo, ale už to není úplně náhoda, protože to je druhý rok po sobě. Loni jsme to omlouvali tím, že hráli konferenční ligu, tak nevím, čím to budeme omlouvat letos. Já vím, spousta změn, nový trenér, ale je evidentní, že kauza Miroslava Pelty na ten klub zkrátka dopadá a nepovedené posily. No tak vzpomene si tady ještě někdo na jméno Krističose, jak dlouho v Plzni vůbec byl, co udělal za Kravinu a podobně. Čekal jsem víc od Basiho, jo, tak jak jsem v těch nejlepších posilách zmiňoval spíš ty low-cost varianty, tak tady prostě skritizujeme i velké kluby. Jakub Jankto, tak asi všichni jsme taky čekali, že to bude trošku jiný přínos. Eduardo Santos, Pavle, tvůj oblíbenec, asi taky jsme taky čekali víc, nestal úplně málo. A v Baníku třeba Robert Miškovič, jako taky zatím všechno málo. Tak to je taky třeba, jako si říct, ne všechno se povede. Santos jsem samozřejmě chtěl říct, toho jsem já typoval na začátku sezóny na nejlepší posilu, trochu se to nepovedlo, ale jak já říkám, já si pořád myslím, že on má potenciál na to, se nebo stát se oporou zadních řad Slávy, jestli se Šívaní nad ním nezlomí hůl, za posledních zápasech hrál, že by jako nějak extra zářil, to ne, ale ukázal, že rozhodně není na odpis. Uvidíme, co bude v druhé polovině sezóny. Ale toho jsem si tam vypsal, vy jste vlastně kluci řekli všechno, co tady už padlo, asi jde ještě zmínit, i když já jsem od nich nic moc nečekal, ale to bych řekl zklamání dlouhodobé, jak kam se otočil směr Českých Budějovic týmu, který jednu dobu aspiroval na celek, který mohl být poměrně zajímavou destinací pro mladé hráče, který mohl být takovou jako přestupní stanicí a vznikal tam poměrně zajímavý projekt od té doby. Byl tam i zájem ze strany fanoušků, řekl bych, že v Budějovicích byl nastavený ten fotbal poměrně na správný směr a to se mi přijde, že v posledních měsících se do
dosti rozbilo a vidíme, že je změna trenéra, hráči přichází, řekl bych, často za Zenitem, což je i případ Zlína, jak zmínil tady David. A ten celek, který vypadal prvotně jako zajímavý projekt, se stal teďka spíš takovou jako myšmašem, kde úplně nevidím světlo na konci tunelu a je to takový jako nezajímavý projekt, který teďka s příchodem Marka Nykla s Tomášem Zápotočím jsem zvědavý, co s tím celkem dokáží, protože v Příbrami i v té kritické situaci, která je ve středočeském klubu, kdy tam peníze nechodí, postavili to na mladých hráčích a vytáhli je do čela druhé ligy. Uvidíme, co tam bude v Budějovicích teď, ale kdybych to hodnotil doposud, tak Budějovice za mě zklamání, jakým se to, kam se ten klub dostal. Třeba se to teďka otočí, uvidíme, co bude v zimě. No a to už se pohybujeme ve spodku tabulky, v těch barážových pozicích, tam je ještě Jablonec vedle Zlína, Pardubice, jak tam vidíte, jak to nakonec dopadne? Hele, já si myslím, že David to celkem jako naznačil pro mě. Já si myslím, že Pardubice, tím, jak tam přišel trenér Kováč, vidíme tam jako jisté zlepšení a pořád Pardubice si myslím, že jsou atraktivní destinací pro posílání kluků, ať už se týče z pražských S, nebo je to Plzeň. A trenér Kováč sám ještě má navíc vazby, že jo, do Sparty, myslím, že má jako silné kontakty i nám. A já čekám, že Pardubice v tomhle směru v zimě budou posilovat a přivedou některé zajímavé jména. To si myslím, že rozdíl oproti Zlínu, který za poslední dobu přivádí spíše hráče jako za Zenitem. Obecně, když se na ten tým podíváme, jak jsme se tady bavili posledně, za mě je to tým za Zenitem, který nefunguje v chemii mezi hráči, nefunguje vůbec v chemii mezi trenérem a hráči. A ve Zlíně, pokud chtějí uvažovat o tom, že to ještě zachrání, tak musí v zimě dojít k razantní změně. A řekl bych i na pozici trenéra, řekl bych i na pozici kádru, protože pokud by Ševci zůstali v tomhle stavu, v kterým jsou v současnosti, tak to budou právě oni, kdo dostane toho černého Petra. Během podzimu jsem si typoval Pardubice, ale tou změnou, která tam nastala, i řekl bych změnou trošku směru, jakým ten tým jde, tak mi přijde, že právě oni by ještě mohli posunout se dál, zatímco u Zlínu mi to přijde, že to prostě točí topící se klub, který lapá po dechu, ale už ho moc nemá. Já budu stručný, protože s Pavlem musím naprosto souhlasit s jediným rozdílem, že si myslím, že tam zahučí Pardubice, i přesto, že Radek pozvedl Kováč, moc bych mu přál záchranu, je to můj velký kamarád, ale myslím, že se mu to fous nepovede. Do baráže vidím Zlín jednoznačně, pokud nenastanou ty razantní změny, a o to třetí místo bude velká bitva, nicméně před sezónou jsem tam typoval Teplice a i přesto, že mají malinký polštář teď na to místo, tak je tam stále vidím. No, takže díky moc, Davide, já to mám úplně stejný. Dole Pardubice, Zlín s Teplicemi, kterým odejde Ning, podle mě do baráže. Kluci, vypneme ten stream chvilku a my si s Michalem řekneme, s čím nebudeme spolu souhlasit, protože už fakt jako to není možný. Vy tam máte tu olomouckou chemii, ale. Hoši, tak jako tak se blížíme závěru, tak Michale, pojď, poslední věc. Co si vlastně od té jarní části sezóny přeješ, ať už z hlediska herních výkonů nebo třeba i výkonů rozhodčích? No, ať ty rozhodčí neřešíme, to je můj hlavní vzkaz, ale neřešíme je proto, že nebudou dělat chyby. Že se trošku ustálí posuzování VARu, že budeme všichni vědět, jak na tom, že to bude prostě stejný, ať už se bude pískat v Teplicích i v Brně, že ten trend bude jasně daný, že se nestane, že někdo prostě ani po zhlédnutí opakovačky neuvidí to, co 99% populace, a že se budeme bavit o hezkých zápasech. Já o víkendu jsem byl Baník Bohemians, 5 gólů, 4-1, super atmosféra, včera Brno Olomouc 2-3, taky nahoru dolů, spousta šancí. Tohle bych chtěl jako novinář řešit spíš než rozhodčí, i když se říká, že jaro bývá divočina, a já bohužel nezdílím ten optimismus ohledně Radka Příhody, to říkám taky jako na rovinu, protože už si myslím, že tenhle podzim je fakt jako špatný, co se týče rozhodování
tak naivně řeknu, že snad se to trošku zlepší. Já si myslím, že nás čeká velmi zajímavý jaro tím, že jak na vrchu, co jsme tady zmínili, tak i dole bude pořád o co hrát. Myslím si, že se bude rozhodovat na prostém závěru v posledním kole a že pro fanoušky to bude zajímavé. Jsou tam zajímavé příběhy, ať už dnes jsme měli Baník, kam se dostane s tou novou linií, kterou nastavil v klubu a další. Já myslím, že ta vyrovnanost tam zůstane a bude ty diváky hnát k televizi nebo na stadiony, že se bude hrát kvalitní fotbal, že zase vyleze pár hráčů, kteří budou možní adepti pro nároďák, protože ten nároďák zase bude potřebovat okysličit pro nový kvalifikační cyklus. Takže já věřím, že to jaro opravdu bude v pozitivním směru a v neposlední řadě nebudeme muset řešit nesmysly, které se děly za VARem v průběhu celého podzimu. Což musím říct, že poslední kolo neměl jsem možnost sledovat tolik zápasů, viděl jsem Olomouc, viděl jsem šoty, tak tam nic moc velkého nebylo a tak bych si to představoval každý kolo. Já bych se opakoval, tak já jenom řeknu jednu věc. Já doufám, že až liga začne na konci ledna, tak ty trávníky budou aspoň trochu schůdný a nebude to přesně tak. Tak doufám, že nebudeme sledovat souboje na brambořišti, ale nějak bude i třeba teplejší zima a budeme sledovat právě na základě toho mistrovství, které ovlivnilo ten kalendář celého fotbalového světa, že budeme sledovat fotbal skutečně na trávnících a ne na vlastně zničených pažitech, které to ovlivní po několik měsíců a potom to ovlivní celý fotbal v té soutěži. Jinak to, co řekli kluci, a jinak dobře tady někdo zmiňoval, co by mohlo Pardubicím pomoci v té, a co jsme nezmínili, Pardubice se přesunou na ten nový stadion, což by mohl být jako prvek na té misce vah právě třeba v boji se Zlínem, ale to uvidíme, jak to bude vypadat v tom prvním kole na novém stadiáku. David Kobylík, Michal Kvasnica a Pavel Jahoda byli hosty dnešního vydání Football Focus podcastu. Moc krát vám, kluci, děkuju za vaše komentáře a názory. Děkuju a jak někdo včera vtipně v brněnském tiskáči řekl, pěkné svátky. Děkuji za pozvání, rád jsem s vámi diskutoval o fotbale a budu se těšit někdy třeba příště. Ondřej, děkujeme, byl to opět krásné, děkujeme všem, kdo nás poslouchali, jak říká David, určitě ho zase dneska měl premiéru, myslím, že si řekl o další povolávací rozkaz. Myslím, že až tady bude Michal, tak je to ideální duo, protože já chci konečně slyšet, jak to vypadá, když Michal s Davidem pravidelně nesouhlasí, než když spolu pravidelně souhlasí. Takže tohle my všichni budeme určitě chtít vidět i slyšet. Takže, ale každopádně děkujeme všem za pozornost a děkujeme i tomu, že jsi to tady zase krásně s námi vedl. Já děkuji vám, jenom prosím tě, Pájo, nepoužívej v této vyhrocené době spojení povolávací rozkaz. Ale dneska jsem ho podle mě použil tak třikrát. No, asi jsem, jak člověk si párkrát přečetl pár článků, tak to utkví v hlavě a je to tam, no, bohužel, pardon. Jsme rádi, že se dnešní nová podcastová tvář líbila i vám, milí posluchači, diváci. Od České ligy si teď dáme chvíli pauzu, jelikož, jak už jsme tady nastínili, a samozřejmě to moc dobře víte, tento týden v neděli začíná světový šampionát v Kataru, kam se taky Michal chystá. Co máš v pajcu, Vrauha? Co mám v čem? To se tak jako říká, co máš v pajcu nebo v merku? Merku. Hodně práce. Hodně práce. Já teda doufám, že všechno klapne. Já nerad o něčem mluvím, že někam jedu, dokud tam fakt nejsem, zvlášť tady v té covidové době. Potěšilo mě, že povinnost předodletového testu zmizela. Všechny fotbalky na tenhle týden jsem zrušil, protože kolega Lukáš Michalík z Radiožurnálu Sport nejede kvůli achilovce, tak mě trochu vyděsil. Tak doufám, že všechno klapne a že budeme taky řešit fotbal a ne ty nepříjemné věci v Kataru, které bohužel jsou s tím taky spojené. No, my určitě ty nepříjemné věci, které jsou s tím spojené, řešit budeme, a to už tento týden, protože si spájou a dalším hosty dáme první Football Focus podcast právě k MS v Kataru, tak nás sledujte ať už na webu footballfocus.cz anebo ve všech podcastových aplikacích a sledujte taky vysílání ČT Sport, kde se převážná část těch utkání objeví
živě. Mějte se krásně.